Vcitíme se do člověka, který si teda v Google tvořil společnost a přišel na její webovku. Jo. Ne, Pekovou necháme stranou. Pekovou dneska nebudeme řešit, budeme řešit tu tvořivou společnost. Protože ono to vždycky vypadá na první dobrou, že to je vlastně super mezinárodní společenství lidí, který se snaží měnit svět k lepšímu, což je vždycky skvělý, že? Vždycky chceme. Otázka je jak. Jak je velmi důležitá otázka. Takže o projektu tvořivá společnost je globální projekt celého lidstva a týká se každého. No to není úplně popis, takže asi budu muset projet jednotlivý prvky. Počkej, jak to tady je? Idea, logo, cíle a úkoly, prezentace, aktivity, 8 osnov. Mají to všechno na homepage? To je shodou okolnost teda zrovna na ruský videa, to je úplně vyloženě náhoda samozřejmě. Symbolismus, osnovy, vypadá to, že na homepage najdeme základní informace, takže projedeme to od základu. A uvidíme, co nám řeknou, jo? A jo, šel jsem na tu webovku v normálním okně, to by pak chtělo vyčistit prohlížeč. No a to já, hele, můj prohlížeč je plný tolika věcí, že tomu nějaká tvořivá společnost jako nic neprovede. Tak máme tady o projektu, mají tady ty záznamy konferencí, které mají často i 10-12 hodin. Pak tady mají teda nějaký klima. Novinky, články, videa, média o nás, naše partneři, kontakty. Předpokládám, že kritické články tam nebudou, ale třeba se pletu. Takže, máme tady rovnou připojit se. Co znamená stránka Join Us? Teda, co nám říká Join Us úplně první věc? Je tady spousta jazyků. A pak je tady možnost teda napsat zajímavý. Přidat se k projektu, vyberte jazyk, registrace a pak tady máte, abyste se chtěl zúčastnit. Je to vidět všechno dobře, lidi? Podporuji vybudování tvořivé společnosti, ale zatím nejsem připraven oficiálně podpořit volební platformu. Volební platformu? OK. Podporuji vybudování tvořivé společnosti a jsem připraven oficiálně podpořit volební platformu. Tady mají volební a voličská, ty překlady nejsou moc kvalitní. Podporuji vybudování tvořivé společnosti a jsem připraven se aktivně zapojit do tohoto procesu a jsem také připraven oficiálně podpořit volební platformu. Mě docela zajímá, když už to mám podpořit, co je to teda voličská, oni tomu říkají volební teda. Jedním slovem a druhým voličská platforma. Je základ pro vybudování tvořivé společnosti. Najmáte, ano, zkusím tady z toho asi záznam udělám, když tak na YouTube. Z toho včerejška nevím, z dneška bych mohl. Takže se omlouvám za tady to přerušování všem na záznamu. Tak to hold chodí. Vytvoření voličské platformy je aktuální pro realizaci první informační etapy budování tvořivé společnosti s podporou většiny voličů. Evidentně tím nikdo nedělal moc korekturu, ale dobře. Voličská platforma má několik fází realizace, ale dokonce už v první fázi vytváří podmínky pro to, aby byly znemožněny takové jevy, jako je korupce, přijímání rozhodnutí s odpovědnými osobami ve prospěch osobních výhod a tak dále. Voličská platforma dělá proces voleb absolutně odkrytý, průzračný a lidé ho mohou plně kontrolovat. Takovým způsobem už v první fázi slouží voličská platforma jako nástroj, který fakticky vrací moc samotným lidem, což je i jejich konstituční právo. Pořád nevím, co to je ta voličská platforma. Oni tady mají napsáno, co je to voličská platforma a oni nám to nevysvětlili. Takže furt nevíme, co to je voličská platforma. A oči, když já tady něco zaškrtnu, tady potvrdím a připojit se, co se stane? Protože oni nemají žádný moje kontaktní údaje, ne? Takže já řeknu, že jsem takovej jako, nejsem úplně super připravený na to být aktivní, jo? Nejsem připraven na to oficiálně podpořit volební platformu. Si můžete lidi vyzkoušet, když tak, jo, samozřejmě, protože to vypadá, že tady nebude moc. Otázky nemám, potvrdím, že je mi 18 a dám připojit se, tak kam mě to pošle, předpokládám na nějakou další část formuláře. Co? Jak? Úspěšně jste se připojil k projektu Tvořivá společnost, sledujte novinky. Děkujeme vám za projevenou iniciativu a za to, že podporujete ideu Tvořivé společnosti. Ale co se stalo právě? Jak jsem se jako připojil? Já jsem jim nedal mail, já jsem jim nedal absolutně žádný osobní údaje. Já jsem jim nedal vůbec nic. Dokonce mám pocit, že ta webovka mě nedala info o nějakým GDPR a tak dále, ale... Takže co se právě stalo, je moje první otázka. normálně by byl člověk podezřívavý u jakýkoliv stránky nebo produktu už jenom po tomhle, troufu bych si říct. Takže, jak to, že jsem se připojil, když jsem jenom něco zaškrtl a dal jsem, že je mi 18, to může jak dokoliv, že jo? Včetně botů. Takže, what the hell?
Není to nějaký subscribe prohlížeči? No, jako není, že jo? Protože já mám, jako by se mě museli zeptat. Tam nebylo žádný informace o tom, co to znamená. Absolutně žádný informace. Takže, OK, dobře. To se tady necháme a půjdeme na... Na začátek teda. A Act Now je jako co? What can I do to build a creative society? A to je nejenom připojit se Act Now, to ještě nemají dopřeložený, jo? A to je samostatný web, který... To je část webu, která je... Protože aby bylo jasný, jo, teďkon jsme furt v bodě, my nemáme tušení, co to je ta tvořivá společnost, jo. Takže... What? Jo, to mají nastavení na šíření teda. Branding, marriage, prostě propagace, tady to je stránka propagace, dobře. To se podíváme až potom, co budeme vidět, co to je. Tvořivá společnost, že ano. Já jsem to vlastně to, já jsem to tady mám připravený. Takže dobře. To by vyskočil dotaz z browseru. Ano, Datele, já si myslím, že ano. Bádva, dobrý den. Adélo, zdravím všechny ostatní. Odkaz na novinky.cz, ne, nikoliv věk. Lidská platforma bude nějaká obdoba SA z dob staré dobré Výmerské republiky. OK. Nejsem si jistý, jestli vím, co to přesně je. Takže dnešní volební systém není průhledný a lidé ho neovlivňují, že? Ne, přesně tak, opejte, to je jich, a tak vzhledem tomu, že víme z rozhovoru s Pekovou, že jejich retorika je, že v podstatě současný systém je celý špatně a že ho chtějí rozložit, tak my víme, že oni jsou antisystémoví. V principu. To znamená, že jsem předpokládal, že navrhnou alternativu, ale minimálně tady to nebylo. Jedem dál. Idea projektu teda. Precedentem pro vytvoření daného projektu se stala globální mezinárodní konference Společnost poslední šance, která spojila lidi z mnoha zemí světa. Cool. Lidé nacházející se na různých místech planety se sešli v mnoha konferenčních sálech a současně se propojili v online živém vysílání, aby otevřeně a upřímně prodiskutovali ty výzvy, kterými je současná civilizace nucena tvrdě čelit. Konference přivedla k závěru, když to bude bolest číst, že hlavním problémem našeho lidstva je spotřebitelský formát společnosti, takže kapitalismus. Jediná cesta ven z této slepé uličky je úplná změna formátu ze spotřebitelského na tvořivý. Jo, takže společenská revoluce v podstatě. Jo. Dobře. To je ta konference teda. Tady mají ještě logo Alatra, protože by bylo jasný, ono to vlastně byla ta Alatra. A z toho se odštěpila, nebo v podstatě furt to je součástí, ale jako oficiálně minimálně brandově se odštěpila tvořivá společnost. Už mi to připadá jako jeho věstí, nemá to náhodou náboženský kontext? Botlíku, vůbec ne. Vůbec ne. Mrk. Jaký může být tvořivý vektor společnosti, který vyvede naši civilizaci ze slepé uličky seberestrukce, zabezpečí budoucnost bez válek, konfliktů, násilí i hladu, zabezpečí důstojný život lidem na celém světě bez strachu o přítomnost i budoucnost, přivede současnou společnost na novou úroveň sjednocení a mírového rozvoje civilizace ve všech sférách života? Aha, takže utopie? Jak takovou tvořivou společnost vidíme my, představitelé lidstva? Jak se pro tento cíl sjednotit a společně ho dosáhnout? Proto, abychom mohli celosvětově odpovědět na tyto otázky, byl vytvořen globální projekt Tvořivá společnost. Ale jako takovou tvořivou společnost my furt nevíme, co to je, jakože tady to je ono? Svět bez válek, v míru, bez hladu a bezpečí a všechno je krásný a světlý, no tak to je samozřejmě, to chce každý, ale třeba nám řeknou, jak se k tomu dostaneme, jo? Projekt Tvořivá společnost je záležitost všech lidí a proto se tato iniciativa realizuje samotnými účastníky. Účastníci projektu Tvořivá společnost jsou představitelé široké veřejnosti, která usiluje o zavedení 8 osnov tvořivé společnosti ve všech zemích světa v zájmu lidí. Aha, takže usilují o zavedení jejich 8 osnov. Podrobněji o etapách vybudování tvořivé společnosti čtete v článku Osnovy a etapy vybudování tvořivé společnosti. Tady dole nebo na novém webu? Tvořeme si to dál. Přes co to posílá ten web, krucinál? Jo, to nejde, jo? Takže to je tady dole na webu. Rozumím tomu dobře? Není. Aha.
Takže to si nepřečteme, rozumím tomu dobře. Ten web jako... Lze se k němu dostat. Podezřelý. Dobře, takže aspoň víme, že to někam vede. Světové společenství o tvořivé společnosti. To je seskládaný z nějakých jejich akcí asi. Vidím tady Stevena Segala, nebo... Velvyslanectví společně jak arabských emirátů, ty vole. Co to máte dál? Spojený arabský emiráty. Spojený státy. Forum pro mír a prosperitu Korea. Tam je jižní aspoň, ty vole. Primátor Berlína. A to můžou být random fotky, jakože... Čiže tady to je, co to je, slide show, nebo co to je? Je to má PDFko, oh. Chci stáhnout PDF. Asi mi řeknete více, ty vole, to je maglajs. Ech. Světové společenství o tvořivé společnosti. Který poskytuje příležitost přivést naši civilizaci mírovou cestou na nový stupeň evolučního vývoje v co nejkratší době. Aha. OK. Hlavním cílem tohoto projektu je vybudování tvořivé společnosti na celém světě, kde má lidský život nejvyšší hodnotu. Tvořivá společnost vyvede naši civilizaci ze slepé uličky sebedestrukce, zajistí budoucnost bez válek, konfliktu, násilí a hladu a tak dále, to už jsme četli. Jak? Vytvoří podmínky pro vybudování tvořivé společnosti, dobře. Zajistí mínění lidí z celého světa, zda chtějí žít ve společnosti tvořivého formátu. Poskytnou platformu pro globální otevřenou diskuzi a konceptu tvořivé společnosti. Najít nové cesty sjednocení celého světa a vytvořit podmínky pro aktivní účast každého člověka v životě společnosti. To je super, no. A? V posledních 10 letech prováděli dobrovolníci MSH Alatra průzkumy a rozhovory s lidmi na celé planetě a ptali se obyčejných lidí i významných členů společnosti, zda si přejí žít v lepším světě, jak by takový svět podle nich vypadal. Miliony rozhovorů a odpovědí byly zpracovány a analyzovány. Jak to nevím, se nám měli řeknou. Výsledkem této práce bylo vytvoření 8 osnov tvořivé společnosti, takže aspoň víme, že 8 osnov je ten základ. Tady jsou pilíři pro společnost, v níž si lidé přejí žít. Dobře. A tady máme osnovy. Cool. Takže tady to chceme zavíst na světě. Tak se na to podíváme. Ahoj, 2D3P. První osnova, teda první, ještě každá z nich je osnova, ale je to spíš osnova s 8 body, ale dobře. Díky moc za 10 a 15 měsíční 2D3P. Díky. První. Život člověka. Život člověka je nejvyšší hodnotou. Je nutné chránit život každého člověka jako svůj vlastní. Cílem společnosti je zabezpečit a garantovat, že život každého člověka má tu nejvyšší hodnotu. Není a nemůže být nic cennějšího než život člověka. Pokud je cenný jeden člověk, znamená to, že jsou cenní všichni lidé. Dobře, takže humanismus. Samozřejmě to je hrozně hezký. Jak se to zajistí, tohle? To je prostě obecná vize teda asi. To jsou asi obecný vize. Vypadá to tak jako moderní desatero. Svoboda člověka. Každý člověk má, už díky samotnému narození, právo být člověkem. S velkým Č. Všichni lidé se rodí svobodní a sobě rovní. Každý má právo volby. Na zemi nemůže být nikdo a nic důležitější než člověk, než jeho svoboda a práva. Realizace práv a svobod člověka nesmí narušovat práva a svobody ostatních lidí. Jak zajímá, co jsou práva a svobody člověka, co je definuje? Protože oni chtějí rozebrat tady ten systém, takže něco jako dokumenty ve stylu listina práv a svobod, případně mezinárodní úmluvy o lidských právech, tu chvíli neplatí, ne? Nebo asi mám hloupé otázky, třeba nám na to odpovědí časem. Bezpečnost člověka, bod 3. Nikdo ani ze společnosti nemá právo ohrožovat život a svobodu člověka. Každý člověk, to znamená, že lidi mají právo dělat cokoliv, kromě teda ohrožení člověka, jo? Takže jsou nějaký limity, říkáte. Každý člověk má garantované bezplatné zajištění základních životních potřeb, včetně jídla, bydlení, lékařské péče, vzdělání a plného sociálního zabezpečení. Vědecká, výrobní a technologická činnost ve společnosti musí být nasměrována výhradně na zlepšení kvality lidského života. OK. Zaručená ekonomická stabilita. Absence inflace a krizí, stabilní a stejné ceny na celém světě, jediná měnová jednotka, minimální fixní zdanění nebo žádné zdanění.
Bezpečnost člověka a společnosti před jakýmkoliv druhem ohrožení je zajištěna jednotnou celosvětovou službou na řešení mimořádných situací. OK, dobře, teď už teda víme, že jsme ve světě, nebylo by to krásný, kdyby, jo? Protože tady to je... Co je tady to za formát? Není komunismus, to je... No je to komunismus do jisté míry. No. Je to v podstatě komunismus. Žádný třídy. Žádný, to, že, žádný sociální třídy, všichni mají stejně. Veškerá produkce jde směrem k člověku. Je to komunismus nebo superkapitalismus? To je docela dobrá poznámka, ICDV. Já právě přemýšlím, co mi tam nesedí na tom komunismu. To tam nějak mi to tam nepasuje. Nějak mi to tam nepasuje totiž. Je to určitě libertariánství? Protože pozor, tady máš, že člověk má garantované bezplatné zajištění základních životních potřeb. Včetně jídla, bydlení, lékařské péče, vzdělání, plného sociální zabezpečení. Je tady to součástí libertariánství? To mě tam úplně nezapadá, upřímně. Protože vy tady diktujete, jo, tady je diktát totiž. On v tom je zahrnutý diktát. Vědecká, výrobní a technologická činnost ve společnosti musí být nasměrována výhradně na zlepšení kvality lidského života. To znamená, že v podstatě formy umění, formy jakékoliv jiné tvorby, než je zlepšení života, což kdo to rozhodne, to těžko říct, jsou nepřijatelné. To znamená, že v podstatě to je totalita. Takže je to totalitní socialismus? Přemýšlím, jak kam to zařadit teďko. Ale tam je ta kontrola furt toho státu, tyjo. Ale oni zase chtějí jednu měnu, a kdo určí tu měnu? To znamená, že je tam nějaká jednotka. Je tam nějaký uskupení politického, nazveme, kvůli řízení věcí, někdo to řídit musí, že jo? Jinak by se to rozpadlo. Takže nějaký centrální řízení tam být musí. Abyste měli jednu měnu. Nic, to asi nedává smysl, hele. Já mám pocit, že to je spíš klasický, že to je prostě totální fantasmagorie. Jo, utopie, dobrý. Transparentnost a dostupnost informací pro všechny je 4. Každý člověk má právo být věrohodně informován o pohybu a přerozdělení finančních prostředků společnosti. Každému člověku jsou dostupné informace, v jakém stavu je plnění rozhodnutí přijatých společností. OK. Masmédia patří výhradně společnosti a poskytují informace pravdivě, otevřeně a čestně. Aha. Že znárodněná masmédia, nebo jako ze společenštěna. Jakože... A čím pak ale vydělávají, když lidi nebudou chtít? Jak na to seženete? Kde na to vezme? Ale... ne, to nefunguje v reálném světě, evidentně. To je model. To je nějaký zvláštní hypotetický model, který vůbec nepřemýšlí nad... To je asi mimo... Kdyby zrušili měnu a prachy, tak bych tomu rozuměl ještě víc, než když říkají, že mají jednu měnu, jo. Protože mě tam ty prachy najednou vůbec nedávají smysl. Tam vůbec nemají co dělat v podstatě v tom jejich světě peníze. Takže jdeme dál. 5. Tvořivá ideologie. Zajímavý. Ideologie musí být zaměřena na popularizaci nejlepších lidských vlastností a na ochranu před vším, co je namířeno proti člověku. Hlavní prioritou je lidskost, vysoké duchovně morální zásady člověka, humánnost, poctivost, vzájemná úcta a upevňování přátelství. Jaký jsou ty morální zásady člověka? A kdo určí, co je nejlepší lidská vlastnost? A před čím chránit? Zajímavý. Vytvoření podmínek pro rozvoj a výchovu člověka s velkým Č, pěstování mravních hodnot v každém člověku ve společnosti. Zákaz propagandy násilí, nepřípustnost a odsouzení jakékoliv formy rozdělení, agrese a antihumánních projevů. To znamená, že... Jo, takže svět, jak ho známe, v podstatě neexistuje, rozumím tomu. Ale jakože ve všech směrech. Takže utopie. To je utopie, no. V podstatě jako, já myslím, že jsme si zcela jasně už určili, že tady to je absolutně utopistický projekt. Jakože hrančící s dětskou naivností. Rozvoj osobnosti. Každý člověk tvořivé společnosti má právo na všestranný rozvoj a seberealizaci. Vzdělání musí být bezplatné a stejně dostupné všem. Vytvoření podmínek a rozšiřování možností pro realizaci tvůrčích schopností a nadání člověka. Zase, jo, pokud bude teda všechno tady to bezplatný, jakou hodnotu mají peníze v té společnosti. Protože pokud byste měli peníze na nákup věcí, které vás baví a líbí se vám, tak ty budou tak brutálně omezený tady těma dalšíma tvrzeníma, že vám vlastně jako toho moc nezbyde, ne?
A případně pokud má být každý právo dělat ty věci, tak co když nemá peníze na to dělat ty věci, v tu chvíli je mu upíráno právo na to být člověk? Dobře. Sedmička, spravedlnost a rovnost. Všechny přírodní zdroje patří člověku a spravedlivě se rozdělí mezi všechny lidi. Mimochodem, všimáte si, jak to je brutálně antropocentristický a o zvířatech tady není ani slovo? Monopolizace zdrojů a jejich iracionální využívání jsou nepřípustné. Tyto zdroje se spravedlivě přerozdělují mezi obyvatele celé planety. A kdo za to platí? Přeje-li si to člověk, je mu garantováno pracovní místo. Mzdy za vykonávání identických pozic za stejnou specializaci či profesi musí být stejné na celém světě. Jo, jako já chápu, kam tím směřujou, jo. Já chápu, proč, jakože ten, že kapitalistický, nebo ten moderní imperialismus v podstatě a feudální systém těch velkých společností, který vydělávají prachy na tom, že v některých zemích jsou horší finanční podmínky. To znamená, že dřou lidi z kůže a aby na tom šetřili prachy je špatný, ale není tady to trošku overkill? O zvířatech se tam píše přírodní zdroje. Ano. Osmička, samospráva společnosti. Pojem moc v tvořivé společnosti neexistuje, protože zodpovědnost za celou společnost, její rozvoj, podmínky pro život a harmonické uspořádání je na každém člověku. Každý člověk má právo se podílet na řízení tvořivé společnosti a na schvalování zákonů pro zlepšení života člověka. Řešení společensky důležitých, sociálně významných, ekonomických otázek, které vedou ke změně kvality života člověka, se předkládá k všenárodní diskuzi a hlasování v referendu. Hezký, no. Takže nikdo nemá moc dělat cokoliv v tu chvíli. Něco jako pravomoc a tak dále neexistuje, takže každý si může dělat v podstatě, co chce, dokud nenarazí na hranice, který někdo jako vytvoří. Až dokud si nebude moc dělat, co chce. Rozumím. Ale takhle nejmí není marxismus, to ani řádově. Ano, koupejte, souhlasím. Co budeme dělat s těmi, kteří odmítnou pracovat pro blaho společnosti? Ti se stanou přírodními zdroji. Pro blaho ostatních lidí. Pojď to vidím. The needs of the many outweigh the needs of the few. No, pak tady měl nějakou tu další z těch jejich úžasných tyjo, 10-hodinových předpokládám přednášek. Desítky tisíc kanálů sociálních a mediálních platform po celém světě. Tlumočení dosta jazyků. Klíčová témata fóra. Klima, společný nepřítel celého lidstva. What? Okay. Rekordní tempo růstu o klimatických kataklizmat, proč o rozsahu hrozeb mlčí světová média? Prosím vás, všimli jste si, jak světová média strašně moc mlčí o globálním oteplování a globálních hrozbách? V jakém vesmíru se o tom mlčí, pro boha? Nejsme v nějakým jiným to, nějakým jiným jako na nějaký z jiný zemi teďkon? Moderní kolaborantství, kdo hraje na straně společného nepřítele lidstva? Okej, tady to začíná být docela divný. S kým lidi kolaborují a kdo je společný nepřítel lidstva? To klima nebo... Skutečná příčina globální změny klimatu, kdo a proč před lidmi skrývá pravdu? Okej. Vliv astronomických procesů na klima a jejich cykličnost. Klimatické katastrofy očima očitých svědků. Běženci, proč se to týká každého? Eskalace násilí ve společnosti, otroctví a obchodování s lidmi, jo, jsou důležitý témata. Kritičnost ekologické situace v podmínkách narůstajících kataklizmat, hrozba zkázy planety. Hrozba hladu a nedostatku pitné vody na planetě. Úvěrové otroctví, problémy a řešení. Jaký dopad má změna klimatu a zhoršující se ekologické podmínky na lidské zdraví? Dobrá otázka. K jakým ekologickým důsledkům vedla bezohledná spotřebitelská činnost člověka? Taky dobrá otázka. Nepřipravenost záchranných služeb na globální kataklizmata. Já mám takový pocit, že mají na mysli konkrétní globální kataklizmata. Já jsem si o to už něco trošičku četl, takže mám spoilery, ale my se dneska snažíme se na to koukat vlivem člověka jako návštěvníka webu, aby bylo jasný. Jo? Takže já se snažím odizolovat něco málo, co už o tom vím, ze čtení jiných věcí. A vyloženě teďkon jako co by čtenář toho, co mi zatím říkali, mám pocit, že jsem se vrhl do světa, který končí teda. Jo? A největší nepřítel je klima, což je zajímavý, jak popsat, jak sakra je nepřítel klima. Proč ve spotřebitelském formátu společnosti není možné používat inovativní technologie pro dobro všech lidí? OK. To je retorická otázka, nebo?
Nutnost urychlené mobilizace a sjednocení všech sil lidstva. Praktické řešení všech krizí díky vybudování tvořité společnosti. Jo. Dobře. Počkej, kolik mají těch konferencí? Tady to je z roku 22. Tady nám zase, já jsem totiž myslel, že to bude nějaký jako information paper a tady mají plakáty na ty svoje, to je všude na YouTube záznamy tady toho, aby bylo jasný. Jaká je skutečná klimatická situace na planetě? Globální krize, čas pravdy, jsem se nějak kus viděl. Proč o závažnosti hrozeb světová média mlčí? Já on začíná mít lehký tušení, že myslí úplně jiný hrozby, než ty, který se řeší dennodenně ve světových médiích. Co je skutečnou příčinou globální změny klimatu? Já jsem totiž viděl asi dvě videa od nich o globální změně klimatu a byl to totální bullshit. Takže trochu se toho bojím. Proč je tvořivá společnost jediným východiskem v době celoplanetárních klimatických katastrof? Jo, tak už tady máme toho, ten mesiářský komplex, dobrý. Digitální transformace. Čtvrtá průmyslová revoluce, radikální změny ve své společnosti. Přežití lidstva a obnovení civilizace. Po čem? Globální změna klimatu. Globální krize, to už se týká každého. Mezinárodní online konference. Tady máme řečníky. Ok, těch je dost. Sivorotkin. Co říká? Dobře. Její královská výsost Uba Ivu. Generální velvyslankyně Světové humanitární organizace pro lidská práva v Kanadě. A to je její královská výsost? Ok, dobře, v pohodě. No, takže konference, odborníci. Dobrovolníci, další konference a globální klimatický projekt. Dobrovolníci celého světa vytvořili více klimatických projektů, aby ukázali celostný a pravdivý obraz klimatických událostí, které se odehrávají po celém světě. Týdenní vysílání mimořádných zpráv o klimatu probíhá na kanálu Tvořivá společnost se simultánním překladem různých jazyků. A jestli to vydávají týdně, tak nemám šanci to celý zpracovat. Reportéři, očití svědci a vědci z celého světa poskytují informace o abnormálních přírodních událostech a katastrofách, které se odehrávají po celém světě. Součástí epizod jsou informace o řešení, která jsou v podmínkách nastupujících klimatických změn nutná. Něco cítím neblahého. Za příčinou toho všeho. Tvořivá společnost, kontaktní informace. Zajímavé. Teďkon co by návštěvník stránky jsem z toho takový lehce rozjetej, protože oni chtějí utopii a tvrdí, že to vyřeší a tvrdí, že existuje nějaká masivní hrozba, který všem čelíme a že největší nepřítel je klima. To mi nezní úplně skvěle. Pak tady máme interview s Igorem Michaljovičem Danilovem o tvořivé společnosti. Nebudu ani říkat, že nejsem překvapen, že vidím samozřejmě ruské jméno, což vůbec nemusí nic znamenat. Vůbec to nemusí nic znamenat, jenom na to se pak můžeme zkusit podívat, jestli tam mají titulky. Jedeme dál. Symbolický význam loga tvořivé společnosti. Logo se skládá z osmičky, trojúhelníku a kruhu se šipkou směřující vzhůru. No, dobře, řekněme tomu vzhůru. Dobře. A teď nějaké vysvětlení, nebo? Logo stylizovaným vzorem Alatra, oni mají vlastní vzor, oh. Arménský vzor a běloruský vzor a arabský vzor, cool. Struktura loga odnáší hlavní smysl projektu Tvořivá společnost a jeho jako přechodné etapy pro vytvoření ideální společnosti. Takže chtějí ideální společnost, no jasně. Takže je to takový ten, budeme mít zatím totalitní socialismus, než přijde komunismus, rozumím, v pohodě, ale to je jenom jako říkám, že jako analogie, není to vyloženě přesný srovnání. Symbolika osmičky, trojúhelník,
symbolický význam trojky, je důležité ve všech náboženstvích, pravdomu dostavili ta symbolika, zestup bodu jednoty, ok. Přístup novém období, k období sjednocení lidí, dobře, a kruh se šipkou, ano. Dobře. Tady máme ty osnovy, ty jsme už četli. Cíle a úkoly, vybudování tvořivé společnosti, ano. Úkoly už řekli. Mír, člověk na prvním místě, všechno je lepší. Aktivity. Pro realizaci úkolů projektu Tvořivá společnost se uskutečňují následující aktivity. Sociální průzkum a rozhovory, které se provádí po celé planetě s cílem zjistit mínění mezinárodního společenství. Mají tady někde ty průzkumy, nebo? Organizování sociálně významných společenských událostí. Sportematických, blablabla, prostě dělají akce. Mezinárodní konference odborníků ve formátu hra profesionálů, publikace analytických a výzkumných článků autorských a odborných mínění. Interview a jiných informačních materiálů a vytváření videopořadů. No prostě mluví s lidmi a točí to. Pojďme společně vytvořit budoucnost, která je důstojná lidstva. Pak tady jsou novinky. Jo, oni měli v prosinci den otevřených dveří. OK, už jsme totiž na konci a tady je ten moment, kdy začneme rozklikávat odkazy, jo? Samozřejmě první, co mě tady zaujalo, je přírodní katastrofy, lidstvo musí poznat pravdu. Tady mě docela zajímá ta pravda. Takže asi se budeme muset podívat na to teda, co je ta pravda. To je YouTube, nebo kam nás to vezme? Proč mě to hází na ruský web? Ty vole, teď to dává smysl. Teď mi to došlo. Proto oni tolik šířejí mezi těma různýma bullshitama na různých sociálních sítích. Proto je ta nová vlna tolika přírodních katastrof, které byly populární prostě od té doby, co máme sociální sítě. A udělala se taková velká vlna znova. Proto ono je to mezi tím proházený. Protože vy nejdřív lidem ukážete, jak je svět na hovno a pak mu dáte řešení. Tyba, to mi došlo. OK, hele, nic, to si musím nechat z hlavy jako poznámku, to... Dobře, v pohodě. Takže to znamená, že to není odkaz na video. Je to prolink na ruskou verzi toho webu. A tady máme textík, jo? No tak dobře, tak já budu číst. Já jsem doufal, že budu koukat, ale budu teda číst, jsem zklamaný trochu. Ano, je to ruská sekta, ano. Ale oni samozřejmě nejsou sekta, to by ti řekli rovnou. A nejhorší na sektách je, že si najmou právníky za to, aby tě umlátili za to, že si o nich řekli, že jsou sekta, což se moc těším. V poslední době síla a frekvence klimatických kataklizmat rychle roste po celé zemi. Sopačné erupce, požáry a zemětřesení, tornáda, bouře a hurikány, povodně a sesuvy půdy nyní otřásí naši planetou téměř každý den. Ale vždyť se tyto katastrofy dějí tam někde, jiným lidem a nás se přímo netýkají. Zvykli jsme si nad tím, co se děje, zavírat oči. Vědomí zastírá katastrofickou povahu událostí a informace o další katastrofě je už zítra zapomenuta a život jde dál jako obvykle. A mezi tím někde na zemi stovky a tisíce postižených bojují o svůj život a svých blízkých, o kousek chleba a střechu nad hlavou za možnost přenocovat teple a přivítat nový východ slunce. Jo, jako... Tato první věta je problematická, tady to jako jo, no. Na kanálu projektu Tvořivá společnost se chci mimořádné zprávy. Každou neděli vycházejí příběhy o přírodních katastrofách, které proběhly během týdne. Tato videa ukazují, s jakou narůstající ničovou silou přírody se lidé setkávají. A jako čím víte, že je narůstající a čím to... Ne, nic, jdem dál. Tak jen za poslední týden například došlo k rozsáhlým záplavám a sesuvům půdy v Brazílii, Evropou se prohnala ničivá bouře Malej, v Maroku vznácně napadl sníh a v Ekvádoru byl kvůli silným mlékům vyhlášen výjimečný stav. Dobře? Kromě toho východní pobřeží USA zasáhly silné sněhové bouřky, doprovázené hurikánovým větrem. Haiti se přehnaly silné deště a v Dominikánské republice bouře vyvolaly záplavy. Dobře, ano, spousta přírodních katastrof mě zajímá, k jaký dojdou příčině. Tyto klimatické katastrofy byly doprovázeny lidskými oběťmi. Umřeli 10 000 lidí, jsou zranění, mrtví, nezvěstní a tak dále. Skutečnou příčinou všech těchto přírodních katastrof je astronomická cykličnost. A jsme tam. A jsme doma. Yep. Here we go. Tady máte alfa omega celýho hnutí. Tohle je ono. Yep. To je ono.
C. Změny se vždycky děly a dějí. To znamená, že člověk na tom nemůže mít žádný vliv. To znamená, zastavme ekologické šílenství ohledně snahy bojovat proti změně klimatu, proti který se nic neuděláme. To znamená, kupujte stejně fosilní paliva. Od zemí, který je vyrábí a mají na nich brutálně postavenou svůj ekonomický zájem. Yep, here we go. Jakákoliv snaha ovlivnit klima bez zohlednění tohoto faktoru je zbytečná a znamená pouze plýtvání časem a energií. Je zřejmé, že člověk není v současné době schopen zastavit klimatické katastrofy. Tady ten odstavec je ono. Alfa omega celého problému, celého hnutí, celý proč to funguje, proč se to šíří, proč to bude podporovaný a tak dále. Ano, jejich definice astronomické cykličnosti je velice zajímavá. Oni v podstatě, já to video, co jsem o nich viděl, jo, když odbočím tady a začnu se na chvilku tvářit jako člověk, který už něco narazil na to, tak to se týkalo toho, že ve skutečnosti ledovce tajou, protože dochází k uvolňování tuším magmatu třeba pod Antarktidou a že to je hlavní důvod toho, proč tajou ledovce. S tím, že ta pointa je, že oni to udělali velice chytře, protože vzali skutečný výzkumy a vytahali to z toho tak, aby to vypadalo, že jo, to je ta příčina. Ovšem už tak nějak neřešili, že ano, to je jeden z těch faktorů, co se děje, a i přesto, že víme, že dlouhodobě, že tady se to děje, tak přesto ten let tady je podstatně rychlejší. Kvůli jiným, protože jsou jediný příčiny toho, proč ten let je. A oni se tváří, ne, tady máte hromadu studií, který říká, že za to může magma. Case closed. Let už neřešte. Tání ledovců je čistě daný tím, že pod tím je magma. Hotovo. To je to nebezpečí. To byla ta moje pointa, když jsem mluvil na tom zvědátorském videu i včera v tom streamu, že jejich nebezpečí nespočívá v tom, že mír, lásku a tak dále, možná do toho nějaký bullshit. Ta pointa je, že celá agenda je zcela evidentně založená na tomhle. Neřešte klimatickou změnu, stejně s tím nic neuděláte. Spotřebitelský formát společnosti vede civilizaci do záhuby. Ale je v našich silách zabránit takovému scénáři. O tom, jak se dostat do této situace, hovořili vědci, klimatologové, úředníci a novináři i veřejní náboženství činitelé na mezinárodní konferenci globální krize čas pravdy. Mám, že to bude aspoň záznam, ty vole. Protože já to číst jako nemám v plánu, tady mají všechny včí, vole. Miliardy videí prostě. Uf. To je ono, skutečná příčina tání ledovců, to je to video, o kterém jsem mluvil. Strašný obsah, neuvěřitelný množství obsahu. Neočekávaná pravda o uprchlících, to jsem zvědavý teda. To je zase geotermální procesy. Drtivá síla velkoměst, dobře. Tak jo, hele. Myslím, že si kousek pustím, ale chceme, já jsem nechtěl ještě odejít z té hlavní stránky teda. Ta narace toho jejich videa, kdy krásně ukazují svoji nadřazenou intelektuální úroveň, je úžasná a natáčel to někdo fakt schopný. Ano, koupejte, já si myslím, že to dělají dobře. Protože si pamatuju, že když jsem se koukal na to video o těch ledovcích, tak to nebylo úplně na první dobrou schoditelný ze stolu. To nebyla vůbec prdel zjistit, v čem spočívá ten problém. Že dochází jako k cherry pickingu a k manipulaci těch fakt, protože oni fakt jako. Ta vizuální podpora a zdrojování bylo drsný. Takže bych se vůbec nedíval, kdyby člověk, který si nechce dát čas, nebo prostě třeba neumí anglicky, nebo případně samozřejmě ruský studie tam byly citovaný, myslím. Stekon, abych nekecal, jestli to bylo tohle video. Neberte mi za slovo. To bylo možná jiný video, ale myslím si, že jo. Tak v podstatě, pokud neumíte ten jazyk, tak jste v pytli a prostě budete věřit tomu přesvědčivému narrativu, že jo. Takže jako kvalita solidní. To bylo vidět mimochodem i na tom jejich rozhovoru s Pekovou, že produční kvalita je něco, čemu rozumějí. Tak, dá se tady kliknout, abychom se jenom rychle mrkli, když jako tady jsem jako návštěvník. Tady je trailer nějaký. 3minutový trailer. Dnes se náš svět střetává s nejvážnější výzvou pro civilizaci. Oh. Aha, tam je tma. Holy shit, to je... Vidíte tu retoriku, jo? To je vyloženě na zvracení. Oni prostě berou
přírodní katastrofy a místo, aby z toho udělali promo pro boj s klimatickými změnami, tam oni vám řeknou, to je hrozný, co? A ne, ne, to nejsou klimatické změny vlivem toho, co, na čem se všechny věci shodnou, to je něco jiného. To je kráso. Destruktivní živly. To je apel na strach jak hovado tady to. Anomální kataklizmata. Náhle klimatické katastrofy. Víte o tom, že tady to může být prostě regulární tornádo, který šel někdo lovit a ten záběr se tady objevil mezi tím, co jako normálně samozřejmě je jako katastrofa, která není samozřejmě super. Samozřejmě, že to je špatný, ale ten kontext, jak to je poskládaný dohromady, je strašný. Jejich počet prudce roste a jejich síla se nezvratně zvyšuje. Lidé umírají. Města jsou ničena. Smart, oni vás nechají, oni nechají vyprávět ty aktuální, víte co, ty záběry a necpou vám toho tolik, oni nechají vyprávět záběr a vám řeknou jenom něco málo, to je chytrý. Jo, Dersle, přesně. Proč to nezvládáme? Oficiální cíl mezinárodních paktů a dohod je zastavit změny klimatu. Ale proč se klima stále mění katastrofickou rychlostí? Proč světová média o rozsahu hrozeb mlčí? Oni moc nemlčí o tom. Myslím, to přijde, že mlčí. Od jakých rizik odvádějí pozornost lidí? Ekologická katastrofa a růst CO2. Jakým ekologickým důsledkům dovedla bezmyšlenkovitá spotřebitelská honička? Jaká je skutečná příčina globální změny klimatu? Třeba si připadám jak mechanickým pomeranči teďko. Dnes není nic důležitějšího než informace o tom, jak může naše lidstvo přežít. Apel vyložen na život. A zachránit naši planetu. Čas říkat pravdu je teď, dokud máme ještě šanci něco změnit. 4. prosince v přímém přenosu mezinárodní online konference Globální krize Čas pravdy. 100 jazyků synchronního překladu. Organizovaná dobře. Dobrovolníky ze 180 zemí dobře, no. Pravda očišťuje. Pravda sjednocuje. Pravda dává šanci na život. Ty vole, pravda očišťuje, já jsem si okamžitě představil ten dystopický svět v jejich podání, ty vole. Kdy ty, pokud se neřídíš těma pravidlama té společnosti, vole, tak máš vytetovaný na sebe pravda očišťuje a jsi zpracovaný, vole, na produkty pro blaho lidstva. Globální krize. Čas pravdy. Oh my fucking god, okay. Podívejte se na to, proč jsem říkal, že ty konference se nedají v podstatě zkouknout, pokud nemáte unlimited time of time, pokud nemáte nekonečný množství času, jo, to je prostě 12 hodin. Bude skvělý business, no, zadarmo to určitě nebude a udělat na to babylion, jo? Jop. Hotový TEDx, no. Tady máte tu konferenci a nejhorší je, já jsem se snažil, jo, koukat na pár z těch konferencí a prozivím je v tom, že kamkoliv jsem kliknul, že bych začal poslouchat, co říkají, tak to byly prázdný keci. Tam nikdo neříkal nic konkrétního. Já jsem tam snad jako z těch 12 hodin dal třeba hodinu. Jo, a kamkoliv jsem kliknul, to bylo vždycky bleble, lepší svět. A teď jako, jak? Co konkrétně? O čem mluvíte? Hrozně frustrující. Vrijeme jistině. Cool. Má jenom 5000 slíhnutí. Budeme svědky zániku lidstva a zničení našeho společného domova, naší krásné planety. Dokážeme této bezprecedentní výzvě čelit? Ano, přátelé, zvládneme to. Je to v našich silách najít řešení. Jak? Je v našich silách najít řešení. A nejen přežít hrozící globální krizi,
ale také vytvořit jedinečné podmínky pro blahobyt a prosperitu celého lidstva. Abychom toho dosáhli, je nezbytné změnit formát společnosti. Odborníci již více než 30 let tvrdí, že formát spotřebitelské společnosti je zastaralý a že lidstvo se dostalo do slepé uličky. Všichni hledají řešení tohoto problému. Jak? Vlastníky a organizátory konference Globální krize Čas pravdy. Dovolte mi, Nathan Hovhanovisian. Head of the External Relations Department of the Mother See of Holy Etchmiadzin. Arménie, jo? Mám pár něco jako známek z Arménie, bych jim mohl napsat the fuck. Bych jménem Katolikose předal všem, kterým není lhostejná budoucnost naší planety, která je společným domovem celého lidstva, patriarchální pozdrav a požehnání nejvyšší hlavy arménské apoštolské církve, jeho Ganeča? Svatosti okay. Karenina II. Okay. Arménie je biblická země, kde zakotvila Noémova archa a kde po potopě začal život nového lidstva. Cool. Je to země, která jako první v roce 301 vyhlásila křesťanství za státní náboženství, kdy podle slov proroka Izajáše národ už nepozvedne meč proti národu. Dobře, super. A nebude se cvičit ve válce. Ve vodkyně Rakouska, princezna Toskánská, princezna Uherská, Chorvatská a Česká. What? Zakladatel a prezident mezinárodně zná. What? Kdo je princezna Česká? Počkej. Že jeho svatost papež František požehnal mezinárodnímu projektu Tvořivá společnost. Děkujeme Edgaru Brandtovi. Že. Já myslel, že jsou proti jakýmkoliv strukturám víry a náboženství a tak dále, ale poděkujou papežovi. Jo, v pohodě. Za jeho pochopení a podporu projektu Tvořivá společnost. Mimochodem, kdyby papež skutečně věděl, co o něj hlásají, tak by to přece nikdy nepodpořil, ne? To je blbost, pochybuju, že to podpořil, to je blbost. Akorát tady to je tak dlouhý, ty vole, žádný jsem schopný se vrátit ani o 2 vteřiny, ty vole. Že jeho svatost papež František požehnal mezinárodnímu projektu Tvořivá společnost. To pochybuju, ortodoxní církev se z nich může posrat, jakože by katolíci je vítali, kteří chtějí jejich rozklad? I don't really think so. Pope Francis Creative Society. No, oni to říkají, ale... To je přece blbost. Welcome everyone to your unique conference Global Crisis Time for the Truth. Josef Spišák. Truth. Now it is the time to think about some of the things His Holiness Pope Francis spoke about. Dear participants and viewers of the conference, I address you with good news. Oni to jenom říkají, že je požehnal. It is our highest honor to tell the world of the grace shown by His Holiness Pope Francis. The international project, Creative Society, on whose platform the today's conference, Global Crisis, Time for the Truth is being held, has received an apostolic blessing from His Holiness Pope Francis. We're expressing our gratitude. The apostolic blessing of the Pope was solemnly announced at the International Online Conference Global Crisis by Josef Spišák. Takže on říká, že je požehnal papež, ale kde je kontakt na papeže? OK.
to legit? New Ways Ministry? Pohodli. A je pravda, že já se na něj můžu nacít, abyste věděli lidi, a teďko bez prdele. Já mám buff od papeže Františka. Já jsem byl pár let zpátky 1. ledna ve Vatikánu, když žehnal těm masám na tom, na svatopetrském náměstí. Takže jako já furt jdu na buffu od papeže, jo. Já to nebudu, vole, na lehkou váhu takovýhle věci. OK, já jsem Patrik Kořenář. A... hello? A jak to sformulujeme? Jak to, sformulujeme to jejich slovy, jak oni to říkají? Takže dostali apostolic blessing. Is it true? Is it true that you have given a an apostolic nebo a apostolic? An a? To se týká toho blessing, ne? Takže a? Apostolic blessing to creative society. They claim so in several of their articles. Kde to bylo? Kde to bylo? Kam jsem se proklikal? Tady. N, že jo, jo, jo. Já jsem si právě nebyl jistý, mi to nějak neznělo, mělo by to být N. Já jsem nějak jsem měl pocit, že nějak mi to tam nesedělo čistě pozitivně, ale no gramaticky by to mělo být A. N. Is it true that you have given an apostolic blessing to... Had given? Shit, tady ty časy. They claim so in several of their materials, e.g. I find it curious because one of their main goals is to dissolve contemporary anebo political and religious order, including your church. Thank you and have a blessed day, Patrik Kořenář. OK, ještě projdeme si to. Co bychom tam ještě dali? Jak se mu říká, Your Holiness? Hello, Your Holiness. Když si tak říká, je to Your s velkým I aspoň. Is it true that you have given an apostolic blessing to... to a group... Group... jak je definujeme? Tu, musí tam něco být, musíme definovat jako... Píš se toho lišit. Jak mám napsat... já když nechci psát, že to je sekta, ale jako... A napíšeme, že to je sekta, ať je trošičku to, ať je trošičku popíchneme, ať se o to zajímají. Cult. Je to kulta nebo sekta? Kult nebo sekta? Movement, to je lepší. They claim so in several of their materials, e.g. here. I find it curious because one of their
One of their main goals is to dissolve contemporary political and religious order, including your church. Thank you and have a blessed day, Patrick Kornar. Takhle asi dobrý, ne? Je pravda, že jste dali apostolic, protože apostolic blessing dám do uvozovek, protože tím je cituju. A Creative Society nemusím dávat uvozovek, protože to je jejich název. A ještě apostolik, řekli to takhle, že jo, protože si to zkontrolujeme, po Bless the Creative Society. A ještě bychom mohli jmenovat tady toho prísta. Parish priest Josef Spisak. Sekta je v rámci nějakého náboženství, pokud vím, kluty bokem. Jo, to je docela dobrý point, sekta je v rámci, ano, ano, sekta je v rámci náboženství, vidíš, takže to je blbost, aby to byla sekta. Protože oni technicky za to tam mají jako křesťanství dost sobě zakomponovaný a židovství, ale nepřiznávají to a ne, asi tomu dost nerozumějí. Sami, aspoň tak to na mě zatím působí, jo. Tak jo, hele, asi dobrý, ne? The true that you have given an apostolic blessing to a indigenous movement called Canadian Society, they claim so in several of their materials, e.g. through parish priest Joseph Spisak. I find it curious because one of their main goals is to dissolve contemporary political and religious order, including your church. Thank you and have a blessed day. Patrick Kornar. Pop, pop, pop. And post. Tak, papeže jsme informovali, jdeme dál. Dobrý. Kde jsme to byli vůbec? Kde jsme to byli? Do latiny. Přes překladače, jo? To by bylo skvělý, jo? Děkujeme Edgaru Brandtovi za jeho pochopení a... To je to nejmenší, co můžeme udělat. Informovat papeže. Tvořivá společnost. Je to velmi důležité. Vyjadřujeme velký dík drahému Amirovi Azizovi. Super. Budeme se k životnímu prostředí chovat s respektem za dvou hledisek. Jednak budeme spotřebovávat méně zdrojů, protože budeme méně plýtvat, a jednak v pozitivním smyslu a v rámci prevence zlepšíme životní prostředí, ve kterém žijeme. A nejdůležitější poselství, které mám pro všechny, je pochopit, že příroda nás nepotřebuje. My potřebujeme přírodu. A pokud se o naši přírodu nebudeme starat, nebudeme mít místo, kde by naše budoucí generace mohly žít šťastně a užívat si. Děkuji. To je dobrý? To bylo dobrý. To bych se propsal. Zapadíme jak já. Děkujeme vám za vaši každodenní kontribuci ke změně světa. Příspěvek, se ještě říká. Zůstaňte naladěni, dnes budeme mluvit o důsledcích toho, co jsme udělali naší planetě. A všimněte si, že mají několik deberů na 12-hodinový konference. Holy shit, to je level dedikace teda. O pravdivých informacích o změně klimatu a o tom, co nás čeká. Odhalíme mýtus o CO2 a zelené energii, o biznisu, který stojí za odlesňováním, a budeme mluvit o odpadkové mafii, která existuje dodnes. Okay. Ukážeme si změny, mýtus o CO2 a zelené energii, planetárním jádrem, a vysvětlíme si cykličnost, která ovlivňuje všechny planety sluneční soustavy. Mohli by to říct, jako v jakým časovém bodě, já nemám chuť koukat se na 12 hodin. Tyvo. Nakonec... Zvýrazníme rozdíl mezi ekologickou a klimatickou krizí. Vědci nám poskytnou fakta a ukážeme si, jak můžeme nadcházející klimatické změny překonat. Dále bych ráda předala slovo uznávanému vědeckému spisovateli. Mimochodem zase další varovnej ten, další bullshit detektor pípa. Tady Fox, čau, já vím, ale já jsem chtěl trošku větší skoky než 10 vteřin, víš, po... při tady tý obrovský, jak jsem říká, dílce. Další věc, která je běžná pro bullshity, je, když až moc hypujete nějakýho věce. Nebo spisovatel, nebo Julianu Krybovi.
který je autorem knihy, editorem, vědeckým komunikátorem, fotografem, spoluzakladatelem Rady pro budoucnost lidstva a ředitelem společnosti Julian Cripp and Associates. Nedáme to celý, já si chcenu poslechnout, co bude říkal. Jmenuje se Julian Cripp. Protože je totiž dobrá varianta, podobně jako u spousty dalších tady těch jevů, že se tam můžou objevit lidi, kteří to myslí naprosto logicky a rozumně a neznají celý ten jejich picture, nebo je to tolik zas nebralo, ale chtějí jako přispět tomu, že jo, já jsem taky za to, aby se věci zlepšily, aby se to dobře komunikovalo. Takže já půjdu rád na vaší konferenci, řeknou to svoje a už nevidí zbytek. To se občas stává i u různých, u menších akcí třeba. Ano, koupujete v podstatě, ano, koupujete. Mě by zajímalo, jestli vůbec říkají opravdu to, co tlumočí. Třeba na TikToku je video, kde se tlumočí pravý opak toho, co je v originálu, bo to není princezna nějaký post. Je to jako to vrchní čili. Hele, to je dobrý point, kde byla ta princezna? Kde to mluvil s tou princeznou? Pamatujete si to? To bylo někde tady, ne? Já jsem to od toho odběh pak. Kde byla ta princezna? To bylo nějak, někde, to bylo, něco bylo na obrazovce a oni mluvili o princezně. Tady to bylo něco, ne? Sama. A mohla by dát druhé zemi to, to, bylo to s tou princeznou. Co je pro ní nezbytné. Shit. Nebo co také potřebuje. A to jedině, když se člověk prce. Naučí, že nese odpovědnost za naše zvířata, za naši přírodu. A podporu projektu Tvořivá společnost. Je to velmi důležité. Takže tady někde. Vyjadřujeme velký dík drahému Amirovi Azizovi. Je to opravdu důležité církve, který nám dnes sdělil velmi cel mezinárodnímu projektu Tvořivá společnost. Děkujeme Edgaru Brandtovi. Tady někde to bude, že jo? Za jeho pochopení a tam na obrazovce byla nějaká grafika, tady to bylo. Tady to bylo. Bychom rádi poděkovali prezidentovi Republiky Kazachstánu poděkování předsedovi vlády Tonžského království za jeho Surenu Otsminianovi a arcibiskupovi. Nyní je mi ctí představit vám našeho dalšího čestného řečníka. Její císařskou a královskou výsost, arcivévodkyni Hertu Margaretu Habsburskou-Lotringenskou. Hertu Margaretu. Já jsem to nechytil celý. Je to člověk, který vůbec existuje? Jak jí říkal? Výsost, arcivé vodkyni, Hertu Margaretu Habsburskou-Lotringenskou. Hertu? Herta. Margareta, what the fuck? Jak ji najdu? Když tady mají, budou tam mít anglický titulky, aspoň toho? Trigenskou. Víte tu ruštinu pryč, doproč si potřebuji angličtinu. Princezna Toskánská, princezna Uherská, Chorvatská a Česká. Jak Uherská jako? A Česká, what the fuck is going on? Zakladatel a prezident. Mezinárodně známe skupiny pro práci, pro mírový mír a angličtinu, cokoliv. Vaše výsosti, slovo je vaše. Jak vaše výsosti, co se tady děje? Osobně se velmi zasazuji o mír na celém světě. Ok. Archduchess Herta Margaret Habsburg-Lothringen. Tyhle má to tady to bohýmie. Herta Margarete. Jo. OK. A má Twitter, vystupuje na Creative Society a má Facebook? 264 sledujících. Ty vole, že to není nějaký random dědic, který jako...
OK. Buď dělá fakt dobrý cosplay, anebo skutečně je teda dědičkou nějakého tady toho rodu. Ale furt co to znamená jako... Je možný, aby byl někdo v dnešní době furt měl titul toho, že je princezna Habsburg, jako Uherska a Česka? Jak tady ty tituly fungujou? Flame of Peace, nezisková organizace. Oheň míru. Slyš plamen míru. Rakouská nezisková organizace. Tituly fungují tak, že neexistují? Aha. Je to třeba nějaká 30. následovnice v pořadí? No jako, možný to je, ale pokud už neexistují ty státy, tak jak tady to funguje jako? Samý plesy, to je život, ty vole. To je royalty, panečku. Tam se hrabe pražská kavárna tady s tím. Tady se to moc nedozvím, koukám. Šťastný nový rok 23. Nemají tady nějaký symboly aspoň? Ta ona vystupuje za Creative Society, takže to je jasný jenom. Tady se tam by musela být... No tak v tom případě mi vysvětlete, co se sakra děje. Jak je tohle je to možný, anebo je to celý bullshit, nebo... Oni si ten titul vymysleli, nebo ona se tak ráda chce jmenovat, tak cosplayuje někoho z dřívejška, nebo... Že evidentně chodí na tunu akcí, jako pochybuju, že by to všechno byl fake. To znamená, že ten člověk existuje a ten člověk se účastní hromady veřejných akcí, tady by se účastnil někdo jako z nějaký vyšší třídy, který je altruistický nějakým způsobem. Ale jak jako, jak to, že má takovýhle titul, jak co, na co se to kouká, mě zajímá. Ne, to je absolutně bezobsažný, kromě tady těch akcí, ona snad nedělá nic jiného, takže. Zdá se být legit? Jo, ok, v pohodě, dobře. V tom případě mi by se česká princezna, kde bychom měli monarchii, mohla by být Eleonora Habsburská. OK. Počkej, ale Eleonora Habsburská? To není Hertha Margaret Habsburg-Lothringen, ne? No tady není slova. To je někdo jiný. Eleonora Habsburgsko-Lotrinská, který je 24. O Hertě tady není ani slovo. Takže... What the fuck is going on? Současných Habsburků je Karel Habsburský, vnuk posledního císaře. Takže to je někdo jiný, ne? Tady to je někdo úplně jiný, když se ani podívejte, to je jedno jak je, to je snad jasný, že to není ona, ne? Tyhle máte tady článek, tady je starý 4 roky, je na něm 24letá ona. A tady to evidentně není ani jeden člověk, který je s ním zpřízněný. Nechal bych se opanovat, jo. Šidersle, ty vole. Jo, jako jo, no. Ale A je prodaná. A je pro... Koruna Česka? Je... Jarome D'Ambrosio měl to štěstí. No jo. Už je v Chomoutu. A nebude třeba tady ten člověk? Myslím tam tu paní, co jí hledáme. A když se nám nenašte obrázek, tak asi ne, no. Ty vole... A to asi není ona, co? Že bychom aspoň to nějak jako nasměřovali, to mi nepřijde, že je ona. Need more info. Ne, galerie nefunguje. Žerom, jaký Žerom? Co Žerom? A to jako, a odkdy já umím jako tvoje francouzsky, italsky, německy nebo čím? Co po mně chcete, ty vole? Koruna česká o tom mluvila. No dobře, ale ona neměla voní evidentně. Že když se nám korunu českou, tak mi najděte jediný článek, který se týká Herty. Nope. Prostě kdo je tohle? Tím pádem, kdo je tohle? Ambassador of Peace, founder and president of the Association for the Furtherance of Peace. Furtherance je slovo? Asi je? OK. Furtherance? Že bych se něco naučil dneska ještě? Evidentně ano. Prohlubování, ne? Process of helping something to develop or make progress. OK, jsem poučen. Cool. Zkus se zeptat ChatGPT, no. Co potřebuje? No, doktore Exite, tady hledáme
jak je možný, že tady ta paní se nechává oslovovat jako její Royal Highness, hraběnka, tyjo, nebo Archduchess, Hertha Margaret Habsburg-Lothringen, jako princezna česká, nebo jako, jak se tady to stalo? Princess of Tuscany, Princess of Hungary, Croatia, Bohemia, Founder and President. Takže... O naši svobodu a o přátelství, která spojují národy. Také mi velmi záleží na zvířatech, na naší přírodě a samozřejmě na našem životním prostředí. A myslím si, že současný konzumní způsob života všude ve světě není pro životní prostředí příznivý. Pokud uděláme jeden krok zpět a podpoříme naše rolníky, naše zemědělce, po malých krůčcích, aby si každá země opět převzala odpovědnost sama za sebe. Na tomto světě máme tolik zdrojů. A. Každá země by se mohla uživit sama. A mohla by dát druhé zemi to, co je pro ní. OK, počkat. Hertha Margaret Eiffel, prezidentka nadace Plamen míru. Jež vznikla jako institucionální podpora řádu, udělala v průběhu aktu vyznamenání za mír arcibiskupovi Dukovi. Takže Hertha Margaret Eiffel. Jak se nám z ní stala Hertha Margaret s další dvě jména, Habsburgsko-Lotrinská, tyjo? A mimochodem ona založila ten pramen míru, tu nadaci teda na těch fotkách. Tože, ale on se tady má Prince of Tuscany a Princess of Tuscany, dobře, tak jsou teda princové a princezna Toskánska. A jak se tam dostali to království český a ty poslední věci? Ale to je jedno, to nebudem... Oh, bože, dobře, fajn. Řekněte nám něco konkrétního tady. Non-attached member of the European Parliament, member of Parliament's Committee on Transport and Tourism. Překlad? Dávky, že? Takže předvídám boj mezi různými lidmi, skupinami, zeměmi o přírodní zdroje, které jsou stále vzácnější. Takže v tomto smyslu jsem pesimista. Nevidím, že bychom směřovali ke světovému míru a jednotě, jak samozřejmě všichni doufáme. Ale myslím si, že skutečnost, že je stále více lidí, kteří chtějí stále více, představuje velkou hrozbu. A také vidíme, že Evropská komise zavedla celou řadu opatření k řešení klimatické krize. Na ten překlad se nedá ověřit, protože je to moc potichu. Jo, a oni ještě mluví. Já jsem že to vlastně že mluví anglicky, nemůžeme vyřešit ještě dalšími pravidly nebo smlouvami, ale že to musíme udělat my sami. Jako paní z Moravy, překladatelka. A tím to tedy začíná... Co ty měkký ička? S pravidly a smlouvami a legislativou vždy riskujete, že ti lidé, kterých se to týká, nebo ty organizace, kterých se to týká, by měli dodržovat ta pravidla. Ale je možné, že existují státy, které to nedělají, protože mají jiné zájmy. A často se jedná o krátkodobé zájmy. Jak se říká, lidé budou upřednostňovat své vlastní. Že tady se toho moc nedozvíme, protože každý ten mluvčí má nějakých pár minut, kde vlastně neřekne nic konkrétního a pak se jde dál. A pořád opakuju to samý dokola. Kdy každý den někde na Zemi dochází k extrémní klimatické události. OK, uděláme trošku větší jump. Náš úkol. Stále máme obrovský zdroj tvořivosti, který můžeme využít, když se všichni sjednotí na cíli. Ale nenapadá mě lepší cíl než příprava. Víte, příprava na katastrofu vám opravdu prospěje dvojnásob. Geniální. Šli na minus 18 stupňů Celsia. Následkem vysoké poptávky na vytápění prostor došlo k selhání celého energetického systému. Mnoho lidí, kteří mrzli ve svých domech, bylo nuceno ohřívat se v autech a připravovat si jídlo pomocí svíček. Jen se podívejte na tu vodu. Nemůžu tomu uvěřit. Nemůžu tomu uvěřit. Počkat. Co tam slyším pod tím originálním zvukem z audio? Podívejte se. Kvůli pras... Tam vůbec nebyla ruština, že ne? To se mi zdálo jenom. My máme...
sklému potrubí způsobenému mrazem, vznikly problémy se zásobováním vodou, takže lidé museli stát hodiny ve frontě na pitnou vodu. Se na ty Američany, to je. Mám doma stále zmrzlou vodu. Všechny trubky jsou zamrzlé. A já se musím starat o 6 dětí. Elektrická krize spustila řetězec důsledků, které vedly k humanitární katastrofě. Lidé nebyli připraveni čelit takovým abnormálním podmínkám. 3 dny nesvítí světlo, 3 dny není voda, 2,5 dne jsem nejedl a cítil jsem se velmi špatně. Obyvatelé Texasu si nedokázali ani představit, že zítra budou stát na pokraji přežití. V současné době dochází ke klimatickým anomáliím na celé planetě. Každý se může dostat do pasti. Přesně to se stalo obyvatelům čínského města Changchou v červenci 2021. Okay. Když kde rozbírají ten důvod? Kam mají jít lidé, kteří se... ...plný veder po celém světě. Budou větší mega suchá nedostatky vody. Jako jo, no, ale ne proto, proč si to myslíte, pojďte, dejte mi ten důvod. Které brzy přejdou do budoucnosti, kterou pro ně vytváříme. Promiňte. On brečí. Pokud správně vyvážíme... To nebylo úmyslem, promiňte. Bylo toho moc. Pokud budeme nadále pracovat na společném cíli, globální udržitelnosti v souladu s tvořivou společností, budeme z toho mít všichni obrovské... Do vodovodního potrubí dostaly toxické plyny, takže voda byla nevhodná k použití. Cool, dejte mi ten... Čas se krátí. Ano, pokud se nesjednotíme teď, ano, potom už bude pozdě. Nepromarněme svoji šanci. Jasně. Oule, ještě ten vypadá autoritativně, pán. Pověz tam něco. Že si nevšímáme, co se děje. Zatímco on zabírá naše území. Nepřítel útočí. A útočí tvrdě. Ty vole, není to ta... Není to ten, co vede u nás Alatru? Není to... Yep. To je on. Dává to smysl, no. To je náš krán, přátelé, který u nás vede tu jejich větev, takže to se ho si asi poslechneme od začátku, ne? Dobrý den. Co mi to seká? Už mi to nezvládá ramka, nebo co se děje? Se koná historická událost. Miliony lidí z celého světa se sešli, aby se dozvěděli pravdu. A to je nesmírně důležité. Čas, to je u mě nebo u nich? Protože on fakt mluví, ne? Nebo ne? On mluví česky. Nemám u sebe nějaký dropy? Ne, nemám. Nebo to máš špatně synchronizovaný? Dobrý den. To je u nich, ne? Dnes se koná historická událost. Miliony lidí z celého světa se sešli, aby se dozvěděli pravdu. A to je nesmírně důležité, zvláště nyní. V této těžké době pro celé lidstvo. Protože teď probíhá válka. Nepřítel už dorazil. Už je v našich domovech. Ničí všechny a všechno. Útočí a my ani nevíme, že přišel. Dobývá naše domovy, naše země. A my se snažíme hrát na straně nepřítele. Ustupujeme, předstíráme, že si nevšímáme, co se děje. Zatímco on zabírá naše území. Nepřítel útočí. A útočí tvrdě. Klimat je náš společný nepřítel. Klima. A kolaboranti, ti,
kteří bojují na straně nepřítele, odvádějí naši pozornost od skutečného vnějšího nepřítele a tvrdí, že naším nepřítelem je ten vnitřní, jehož jsme splodili svým antropogenním faktorem. Holy shit. Kolaboranti vědomě a dobrovolně spolupracují s nepřítelem. Ke škodě svého státu, ke škodě své rodiny, ke škodě nás všech. Kvůli svému prospěchu, svým peněženkám, svým dortíkům se staví na stranu nepřítele a dál vyprávějí pohádky. Klima je nepřítel. A kolaborant je ten, kdo říká, že za to můžeme my za změny klimatu, nebo že se na tom podílíme. Které nás rozdělují a štvou proti sobě. Kdyby jsme neměl tu hnědou košili, ty vole. A kvůli ním tuto válku prohráváme. Neklademe žádný odpor. Vzdáváme se vlastního domova, vlastního života. A to je výzva pro celé lidstvo. A kolaboranti nám říkají, abychom v klidu spali. Jaký klid, když už válka skutečně probíhá? Což pak se chceme nechat zničit klimatem? Nepřítel je už v našich domovech. A bezprecedentní případ svévolné vlády těch, kterým jsme dali svou moc, vrcholí. Zakazují nám svobodně komunikovat. Když mluvíme pravdu a nazýváme vše pravými jmény, kolaboranti ze spotřebitelského formátu nám zacpávají ústa. Zamlčování a lež dominuje ve společnosti. Teď už ani nemůžeme říkat pravdu. Řekneš něco na sociálních sítích proti kolaborantské ideologii antropogenního faktoru a CO2 a je to. Holy shit, jim se to podařilo normálně otočit. Chápete to? Oni to normálně otočili, ty vole. Chápete, že oni si vzali ten fakt, že z klima je ten problém a změna klimatu, ale otočili to tak, že to je přirozený. Ale že to je zároveň nepřítel, kvůli kterýmu je třeba bojovat a kdokoliv, kdo tvrdí, že to nefunguje tak jako oni, je kolaborant s nepřítelem? A kdokoliv, kdo tvrdí, že my na tom jako lidstvo máme podíl, je kolaborant. Chápete ty implikace tohodle, ty vole? Kvůli významu slova válka, nepřítel, kolaborant? A nemluvím o celému tomu přednesu a vizuálu, to už je bonus navíc, ale... Jsi zakázán a zablokován. Je to boj proti nám, proti lidstvu. A to všechno Právě, že není, to je na tom to je geniální, ty vole. Oni byli schopní tvářit se, že celý svět, vole, neřve, že klima je problém a že je potřeba ho řešit. A oni to kompletně odignorovali a otočili, jakože to nikdo neřeší. My víme, že to je problém, ale jinak než tvrdíte vy. Jako tak, takovouhle mentální gymnastiku jsem už dlouho neviděl. Ano, tady je Fox, přesně tak. Proto, aby se někdo na vrcholu pyramidy moci mohl dávit dortíky. Dnes... Pane Mára, dortíky, kde máme dorta, tyhle, to bude uražený. Napište mu to na Discordu hlavně. Hele, čas 4.04.18, jo. Právě teď umírají lidé. Klimat nás ničí a oni dál lžou a profitují z našeho trápení. Ale právě že ne, že jo? Zavírají ústa skutečným novinářům. A za 30 stříbrných si kupují ty, kteří jsou ochotni psát jejich objednanou lež. Pánové, vždyť my to všechno vidíme a chápeme, zatímco oni berou životy. A my, muži, obránci vlastní mlčíme? Nebo nejsme muži? Jsme zbabělci? Naše děti, naše rodiny jsou pro nás svaté. A my je dáváme své rodné a blízké na roztrhání těmto bestiím. Dokud nepochopíme jednu prostou pravdu, že jsme všichni jedna rodina, nenajdeme východisko. Ale... Pravda je taková, že buď si vzpomeneme, že jsme lidé, nebo pojdeme jako toulavý pes, protože domov nám velmi brzy vezmou.
rozdělovali nás posledních 6000 let. What now? Proč zrovna 6000 a kdo nás rozděloval? Oh, můj nepříjemný pocit se prohlubuje. Učili nás zabíjet jeden druhého. Jsme kaleni válkou jeden proti druhému. Tak pojďme využít tyto tisíce let vybroušené návyky proti nejzákeřnějšímu nepříteli, kterému jako lidstvo čelíme poprvé. Musíme v sobě najít odvahu a sílu vytrvat. Chceme-li zvítězit, musíme se sjednotit. Jinak je to prostě zrada našich blízkých, našich dětí, našich vnoučat. Tato doba, ve které žijeme, vyžaduje skutečnou odvahu. Skutečné hrdiny, ne ty, které nám ukazují ve filmech. Odvahu říkat pravdu. Chvála Bohu, že dnes takoví hrdinové existují. Jsou to obyčejní lidé, kteří povstanou, když je země v nesnázích. Navzdory všem zákazům kolaborantů ze spotřebitelského formátu vstávají a zvedají ostatní, mluví pravdu, brání náš společný domov, naši jedinou planetu. A my pevně doufáme, že takových lidí se k nám bude přidávat každým dnem více a více. Právě takové planetární hrdiny potřebuje celé lidstvo. Hrdiny, kteří skutečně mohou zachránit naši civilizaci. Bez nich nás náš společný nepřítel klimat zničí. Klimat? Klimat. Právě teď klimat. Probíhá válka. A my na to nesmíme zapomenout. Tvořivá společnost je jediným funkčním modelem schopným zachránit lidstvo. A proto tento projekt ze všech sil podporuji. A stejně jako mnozí z nás, jsem i já jeho sponzorem. Věřím, že sponzorování projektu Tvořivá společnost sponzorem? Je tou nejlepší investicí nejen do naší budoucnosti, here we go. Budoucnosti našich dětí a vnoučat, ale také nejlepší investicí do budoucnosti celého lidstva. Cink, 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 tady to je. Tady máme druhý čas. Tuto válku můžeme přežít jen tehdy, když se sjednotíme. Musíme sjednotit nejen naši vůli, ale i všechny naše zdroje a vědecký potenciál. To jsme udělali, kámo. Je to jediná šance pro celé lidstvo. Jen tak budeme schopni vzdorovat našemu nepříteli. Klimat totiž nevede dobyvačnou klimat, válku. Kámo. Ale válku ne. Vyhazovací. A tento nepřítel zajatce nebere. Ale my jsme lidé. My chceme žít. A proto musí celý svět vědět, že válka už probíhá. Nastal čas pravdy. Já... Viděli jste, jak ten týpek polknul, já se omlouvám. Ježiši Kriste, tohle bylo víc, než jsem čekal. Můžete mi říct, proč ze všech lidí ve 12-hodinovém streamu všichni vypadají jako vědci, spisovatelé, lidi, na kterým to záleží, a my tam máme... Jak to říct, abych to neřekl? Sugestivního křičícího člověka ve hnědé košili. Proč zrovna Česká republika? Proč my? Proč, ty vole, proč tohle děláme? Oh my god. Ty krá. Hele, Terry Fox, já mám pro tebe lepší otázku. Proč by někdo antropomorfizoval klima, WTF? Vy slyšeli jste, jak on to říkal? Je to klimat. Jste na konci, proto jsem na to tak reagoval ještě navíc. On to je klimat. Ne klima. Protože když ho antropomorfizuješ, tak z něj máš fyzickýho nepřítele, chápeš? To je opak, oni vytvořili opak dehumanizace.
oni vytvořili úplně nový fenomén, ty vole. My tady celou historii dehumanizujeme lidi, abychom z nich měli snadnější nepřítele, a oni vzali něco, co není člověk, a začali to humanizovat, aby to byl uchopitelný nepřítel. Puh, fucking hell. OK. Wow, OK, to je... Další s klimatem. Nice one, doktore Exite. Takže tady máme nepřítele, klimat. Sponzorovaný partner značky Toshiba. To je on, přátelé, to je ten nepřítel. Prosím vás, já to vrátím jenom o 10 vteřin a koukejte se na toho pána, jenom pro zábavu trošičku, ať to odlehčíme. Potom co dobluví, když se to střihne, jo? já se vlomal, je to přijde super. Thank you, Dušan. Z tohohle chci reakci. Aha, z tohohle musím udělat nějaký alert nebo něco. Tady to bude alert za donaty. Tady to bude alert za donaty, 4.08.55. Polk, thank you, Dušan. Musíme z toho něco vytřískat, ty vole. Oh, shit, ok. Seriózně, přátelé, seriózně, krucinál. Jo? Kruci, říkám, to je vážný téma, vážný problém. Takže ať vás ani nepadne se smát. Děkuji, Dušane. Válka je v plném proudu. Miliony lidí přicházejí o své domovy, své blízké a jejich naději do budoucna. Život... Karle, zajímavý point, klimat převzaté z ruštiny. Je to z ruštiny, klima je fonetický klimat? Fakt? Ne, to není, to je docela dobrý point. Jak to bez překladače rychle zjistím. Fakt, že jo? Fakt, že jo? To je snad ještě horší, ale... To znamená, že je aspoň evidentní, odkud to bere, ty vole. To už... Klimat. To je fakt klimat v ruštině. Může to být ještě víc... Oči, Darcel tady něco postoval, já jsem se chtěl na to podívat pozdějiš. Sekce by Scholars, Umberto Eco. Essay o fašismu, ok. It's not possible to organize these in the current system. It is enough that one of the present all of fascism calculate is the term Eurofascism as a generic description of different historical forms of fascism. Four ten properties: cult of tradition, rejection of modernism, the cult for action for action's sake, disagreement is treason, fear of difference, appeal to a frustrated middle class, obsession with a plot. At the same time, too strong and too weak is the enemy's pacifism is trafficking with the enemy. Contempt for the weak. Everybody is educated to become a hero. Machismo, selective... Newspeak? Ono to splňuje všechny kategorie. Ale... Ten proslov měl všechny kategorie, ano. To byl totálně definiční fašistický proslov. Ah.
celé naší civilizace je ohrožen. Nekonečný a stále rostoucí konzum. Lidé uctívají peníze. V atmosféře Neptunu došlo ke globálním změnám. Důvodem je pronikání galaktického kosmického záření do spodních vrstev atmosféry, které ovlivňuje vznik bouří a hurikánů. Na Neptunu také probíhají neobyčejné bouře. A obrovská bouře, objevená v roce 2018, byla nejsilnější a nejjasnější. A oni jedou ten argument, protože oteplování a počasí, teda podnebí, ovlivňuje vesmír a ne my. A větší než Atlantský oceán. Při pohybu směrem k rovníku se měla rozpadnout, ale nestalo se tak. Otočila se a začala se od rovníku vzdalovat. Takové nepředvídatelné chování atmosféry je něco nového, potvrdila NASA. Na naší planetě galaktické kosmické paprsky také pronikají do střední vrstvy atmosféry a to nyní vede ke globální přestavbě atmosféry. Ale to je solární minimum, kámo, to nemá nic společného s... Nízká termosferická densita během solárního minima v roce 2008. Je aspoň abstraktu něco o... Že jako my jako sem proniknou samozřejmě jako částice a záření z hlubokého vesmíru, ale my jsme docela chráněný, nebudu říkat ortovým oblakem, ale řadou různých, že o těch magnetických polí a tak dál. Ale tady to není vůbec, tady to se týká slunečních větrů, ne? To s ním nemá společného, co říkal? Stavbě atmosféry. Ale dej tam studii, takže proč ne? Byl pokládán za klidnou planetu. A jasně, proč ne? A aktivní počasí na Uranu vědci od roku 2007 vysvětlovali vlivem slunečního tepla na rovníku. Ale proč od roku 2014 na planetě zuří obrovské bouře? To nedokáže pochopit nikdo. Co? Dříve teplota na Uranu klesala. Ale od roku 2014 vědci pozorují rychlé zahřívání planety. Astrofyzik Henrik Melin uvádí o Uranu následující. Na Uranu nebyly dříve pozorovány bouře takové síly jako od roku 2014, které tak silně korelují s dramatickým zahříváním horních vrstev atmosféry. Změny teploty atmosféry Uranu musí probíhat postupně. Ten fakt, že ke změně teploty došlo rychle, znamená, že se něco zásadně změnilo. Na Zemi je posledních 50 let také pozorován nárůst. A jim nevadí, že říkají, že se něco změnilo v roce 2014 pro Uran, ale u nás je to posledních 50 let, takže to je to samý. Jo? Globální teploty atmosféry. Na naší planetě se zvětšila síla ničivých bouří, uragánů, začal se objevovat rekordní. Ale není to samozřejmě činnosti člověka. Každých 30 let se na Saturnu vyskytuje velká bouře. Ale v roce 2010 proběhla o 10 let dříve, než se čekalo, a k dnešnímu dni je největší. Vesmírná sonda Cassini zaznamenala záblesky blesků. Pro porovnání, na Zemi by takové blesky byly nejsilnějšími za celou historii pozorování. To je relevantní jak, jako? Bouře vyvolala tepelné anomálie, které změnily cirkulaci, strukturu a složení atmosféry Saturnu od hlubokých vrstev povrchní. Následky této bouře mohou mít vliv na severní polokouli Saturnu dlouhé roky. Cassini rovněž poprvé za celou dobu pozorování zaznamenala obrovské prachové bouře na Saturnově měsíci Titanu. Ale vždyť i na Zemi se zvýšila rychlost větrů. Písečné a prachové bouře jsou častější. Stále častěji a častěji mohutné pásy písku zastěňují nebe a přinášejí dusný vzduch do mnoha částí Afriky, Asie, Ameriky a Evropy. Podle slov profesora astronomie... Profesora? Nejde si profesorka? Doufám, že nemisgendruju teda, ale... Imke de Pater se v epicentru globálních změn...
A to nějak nepodporuje jejich argument tady ta studie, jako. Nyní nachází i Jupiter. Nyní červené skvrny Jupitera vystupují nad mraky. Podle názoru badatelů to svědčí o zvýšení teploty předtím v této oblasti. Jak řekl planetární vědec Michael Wong, nic podobného nebylo dříve pozorováno. Protože to pozorujeme docela nedávno, jako. Jsme se začali pozorovat vůbec. A vůbec to nemá nic společného s tím, co tady právě říkali o těch, vole, o vlivu mezihvězdního vesmírního toho, že jo? Mezihvězdního prachu a částic. A co řekl? Větru. V proslulé velké rudé skvrně, největší bouři ve sluneční soustavě, se rychlost větru od roku 2009 do roku 2020 zvýšila o 10% a nadále roste. Což dříve nebylo nikdy pozorováno. Také se staly častější případy anomálně silných blesků. Kromě toho vzrostlo množství erupcí sopek na měsíci Jupiteru Io. Mars je nejbližší obdobou Země. A všechny procesy, které jsme v poslední době pozorovali na Marsu, obří prachové bouře, sesuvy půdy, magnetické anomálie... Jsme pozorovali mimochodem jako první některý, takže... ...zvýšená seismická aktivita... Jsme pozorovali zvýšenou seismickou aktivitu, ale bylo tam jedno marsotřesení. Nyní probíhají konečně zaznamenaný. Vážně jsem nalinkoval článek What is the temperature on Mars? To je jejich důkaz čeho konkrétně? Mars se zahřívá a vědci se ztrácí v dohadech, proč se to děje. Proč mám pocit, že ne? Ale příčina zahřívání Země a Marsu je tatáž. Počkat, jaká? Chápete, jak zásadní jsou informace, které byly právě nyní ukázány. Klima se mění kvůli cykličnosti a ne... Alina Fedorova. Ano, Švýcarsko samozřejmě. Kvůli lidské činnosti, jak se nám snaží namluvit. Je to velmi důležité, aby tyto informace byly dostupné všem, protože mohou pomoci zachránit miliardy životů. Ty vole, to jsou takový sráčové. To jsou zmrdi, ty vole, to je neskutečný. Jak můžeš být takovýhle zmrd, ty jo? Jako můžeš, no evidentně, lze to. Možná je spousta věcí. Ale takovejhle twist toho, že se někdo skutečně řeší ty problémy a ty to otočíš tak, aby to sloužilo tvým zájmům tady tím způsobem, to chce úroveň zmrtví, která je velice vysoká, jako. Já vím, že se dají posouvat šipkama, já proč bych je posouval prostě vteřina, když si chci kliknout tam, kam si kliknout, já vím, díky, že mi to říkáte, jenom to je takovej... Ty vole, jaký je proto slovo? Já tady nechci klít celou dobu. A nejde o Švýcary, jde o celou tady tu, vole, o ty lidi, co tady to řídí a vymysleli a ty, který, vole, se stávají dál užitečnýma idiotama, protože to jsou, pokud v tom nemají nějaký zájem, kromě toho, že do toho evidentně investovali, to nás teď zajímá lidi. Po tom, co řekl ten Čech, nás zajímá, co to znamená být sponzorem. Protože evidentně do toho lijou prachy, aby to nedávalo smysl. A když si představím, co ty prachy můžou být ještě využitý, holy fucking shit. To je tak geniální propaganda, že to snad ani není možný, ty vole. Právě teď je nám v konzumní společnosti skrytá pravda. No hele, je to totální bullshit, jako to je jasný, tady je bez diskuze. Tady to je 100% destilovaný bullshit, kde se totálně otáčí veškerý vědecký poznání, ale takovým fascinujícím způsobem, že já jsem z toho totálně jako rozhozený, jak je možný tady to otočit. Za jedním jediným zcela evidentním účelem člověk se nepodílí na... změnách klimatu. Se zcela naprosto logickýma implikacema. Nic proti tomu nemáme dělat, protože to je přirozený. Co to znamená? Fosilní paliva jsou v tu chvíli OK. Co to znamená? Lidi a státy, kteří prodávají fosilní paliva, jsou OK. Takže vole, oni kážou, vole, mír a lásku a všechno, a přitom je to jenom jednoduchá politická propaganda pro zvýšení dosahu těch neznámých zemí, o kterých se můžeme jenom dohadovat, a za B prostě s cílem dělat prachy a živit svoji válečnou mašinérii. Ty krávo, to je tak paradoxní, že to snad je nemožný.
Tak jo, hledi, tady to je, jako stačilo to proklikat a schlínout si pár věcí, ale tady si nesmíme zapomenout na důležitou věc samozřejmě, za který pak já udělám ten aret, a to byly asi 4 minuty, kolik jsem říkal tady. Na to nesmíme zapomenout a teďkon se podíváme na to, jak se stát sponzorem. Protože dříve nebo později, když dáme připojit se, tak to nic neudělá, že jo? Jasně, to už víme, a act now. To je ta stránka, která mě jako nic, která nic nedělala, ne? Chci pomoct, ano, chci pomoct, tak. Vybudovat lepší svět, keci v kleci. Lidé si zaslouží i cenu míru. Cenu míru? Tyor. Ty znáš, že to mě предложение есть. А, и оно, я думаю, будет приемлемым для мной. Вот смотрите, при построении созидательного общества все равно будет 3-5 лет, ну какой-то промежуток времени, пока будут существовать деньги. Так называемый переходной. Wait for it. Мы никуда мы не денемся. Несмотря на все технологии, несмотря на все возможности, которые откроются. Ну, первый год он вообще немножко нестабильный будет, надо честно признавать. Ну, прежде чем переходить, надо и просчитать правильно, и выверить. Но все равно, первый год не очень. Ну и многое сделать нужно будет не до того, как говорится. А потом нужно будет опять-таки внедрять новые разработки, новые технологии. Ну, я думаю, лет 5 минимум. В 3 мы не вложимся. Это пока будут существовать деньги. Потом они станут бессмысленны и не нужны. Слушай, почему? Я мислю, что хотели одну меню. Потому что цело логически в их моделу света се станут збитечными, так что прошли ту одну меню, ежишмар, то есть хаос. Евидентно, это только кавер. Это вполне ясный кавер, который не должен быть промышленный. Но 5 лет — это 5 лет жизни. Это вообще не должно быть промышленный на таком уровне. Это же экономика, да, плановая, не рыночная. Но все равно экономика. Все равно нужны будут деньги, нужно будет что-то покупать, обменивать что-то на что-то. У меня предложение, друзья. А давайте мы сделаем так, чтобы каждый волонтер, каждый активный волонтер созидательного общества, те, кто сейчас выполняет самый трудный и самый тяжелый этап — это информирование всех людей, чтобы они в действительности получили премию от созидательного общества. Ну вот, к примеру. Исходя из сегодняшних цен, сегодняшней стоимости, если, конечно, что-то изменится, мы и цифру изменим. Но я предложение даю такое. Те, кто, к примеру, на сегодняшний день волонтеры информируют единиц, ну это те люди, которые, допустим, на машину наклеили, я поддерживаю созидательное общество, он везде разговаривает с коллегами, с друзьями, с знакомыми, но он работает с единицами людей. Вот, вот такие активные активисты, они должны будут получить премию, ну скажем, равную той же премии мира, которую получают абсолютно немирные люди на сегодняшний день. Миллион долларов. А почему нет? Те люди, которые, скажем так, оповещают десятки людей, ну, это могут быть владельцы там кафе, там блогеры, еще кто-то, да, то есть те, которые ездят, рассказывают, разговаривают. Ну, кто не стесняется, может разговаривать в автобусах, еще где-то массово. Доносит до десятков людей. Те получают 2 миллиона. Те, кто... Они величине слибуют миллионы чего? Рублю? Так, то я почекат. В каких мерах мовить? О долларах? О рублях? Те, кто имеют возможность общаться с людьми, оповещают тысячи людей, 4 миллиона. Ну, а те, кто способны будут оповещать миллионы людей, те же блогеры, люди, выходящие на огромные площадки, участвующие там в конференциях, которые продумывают, ну, скажем, певцы какие-то, которые создают концерты, которые смотрят миллионы людей, да, те получат 5 миллионов. А почему нет? Гляди, як je to с тем, кдybyste хотели проверить, kam ty prachy tečou? Co je pro to potřeba udělat? Kdo má pravomoc na to prověřit, kam tečou tady ty prachy? Protože kam by tak mohli týct, že jo? A na co by mohlo být použitý, říkám. Veď ty děni, které ale my nesmíme samozřejmě naznačovat, takže. To ty sredstva, které se rovnou půjdou v ekonomiku. Это, ну, любой макроэкономист скажет, это огромное вливание средств, которые дадут оборот. И тем более деньги все равно наши.
Проблем нет, но эти люди, они этого заслуживают. Вишвейкни сакаму, конечно. Они сейчас уже инвестируют эти деньги в построение созидательного общества. Начнем с того, что масса людей на сегодняшний день, наших волонтеров, тратят и выходные, и отпуска, свои собственные средства на развитие созидательного общества, потому что понимают, что наилучшая инвестиция в своё будущее. Окей. Вон це про ні одняни, а висвітлюєте одняни. Добре, тоже віме туто ві, що се до того інвестую прахи. Я хочу відіти як. Я хочу відіти як, а колик. Osobní komunikace, mají na to návody, sociální sítě mají na to návody. O čem tvoří příspěvky? Mají vymyšlenou mediální komunikaci. Mnohem líp než náš stát. Mnohem líp než náš stát, to se musí nechat. Mají na to připravený platformy. What now? Vlakový vlak tě tam doveze během několika minut, protože může vyvinout rychlost vyšší než 1000 km/h. Takové země jako USA, Kanada, Čína a Jižní Korea aktivně vyvíjejí technologii vakuových a magnetických vlaků a soutěží o vedení v této futuristické technologii. Co to je za pičovinu? Vlakový vlak tě tam doveze během několika minut. Jaký zvukový vlak? Protože může vyvinout rychlost vyšší než 1000. Oh my god, co? Oni vyloženě vytvářejí kompletní fake bullshit pro to, aby získali prachy a podporu. No to vůbec vlastně není promyšlený. Jenom pokud víte tušku, tak snadněji podlehnete, no, klasika. Wow, OK. Kdo je profet Mohamed? What the? Oni používají Mohameda k tomu, aby ospravedlnili Judgment Day? Nebo však ne. But actually we are bringing closer. Pryč. Nope. Ne teď. Jasně, dejte si to do mailu, stáhněte si logo, branding, merch, výrobky. Tištěný materiály, to jsou šablony, které si můžete stáhnout. Takhle to můžete dělat jako ty ostatní lidi a můžete o tom vystupovat v mass médiích samozřejmě. Venkovní televizní reklama, tvořivý obsah, samozřejmě za vlastní prachy, neblázněte, my to platit nebudem. A krátkometrážní filmy, deník posledního člověka na zemi. Mediální podpora, konzultační podpora, podpora biznismenům. Cool. Oni tady nemají žádný bankovní spojení? Mě až zaráží teda. Mimochodem, už jsem ti říkala o tvořivé společnosti? Dobrá produkce. To je přece formát společnosti, ve které by chtěl skutečně každý z nás žít. To znamená společnost, kde jsou všichni lidé šťastní, kde má každý skutečně úplný blahobyt. Existují komfortní podmínky pro všechny, kde se všichni lidé navzájem respektují. A co je nejdůležitější? Kde je hodnota života na prvním místě? Ne peníze jako teď ve spotřebitelské společnosti. Ale hodnota života, chápeš? A to podmiňuje vše. Bezplatné vzdělávání, bezplatnou zdravotní péči a co je nejdůležitější, že je naprosto možné takovou společnost vybudovat. Miliony lidí na celém světě na tom již pracují. Právě teď se na realizaci této idei podílí lidé ze 180 zemí. Vše závisí jen na nás, chápete? K realizaci této myšlenky jsou potřebné pouze 3 etapy. Jenom 3 etapy. Nyní se nacházíme v první etapě, což je informační etapa. Etapa informování. O tom, Ševčí. Že tato idea již existuje. Není to ten týpek z výtahu tohle? Není to ten opravář z toho výtahu? Miliony lidí jsou již sjednoceny kolem této idei, ale potřebujeme, aby se kolem toho sjednotily miliardy. Abychom to zcela mírovou cestou mohli realizovat. Mírovou cestou, no? To umíte, no. Po celém světě. Na základě odpovědí lidí
vznikl model tvořivé společnosti. To, co chtějí. Všichni lidé, umíte si to představit. Ano, jak ti to všechny kamarády 101. Nyní máme 8 osnov tvořivé společnosti, které můžeme snadno implementovat ve všech zemích na legislativní úrovni. Ale to je už druhá etapa. Nejprve však musíme projít první etapou, etapou informování, aby si to žrádla vypadni. Nacházíme, aby se o tomto modelu všichni dozvěděli. Protože tvořivá společnost... Takže máš být otravný idiot. Hele, pokud bude možná se lidi, pokud se ty lidi budou chovat takhle, tak je šance, že se to nikomu nebude líbit. Rozumím, chápu návod. Je zaměřeno na každého člověka. Na jeho bezpečí a stabilitu a samozřejmě na pravdu ve společnosti. A když je člověk informovaný... Na streamu se slekl chat, OK, já to s tím provedu. A proč je tady? Proč je toto? Sorry, nevím proč, on mi asi přeskočil v okno nějak úplně blbě. A přijme ideu. Rodí se v něm zdravé myšlenky. Ano, trolíku, rád bych ho nabídl pasivní tíje. A objeví se u něho samotného nápady a pochopení, jak společnost. Lidé o tom potřebují vědět, takové společnost. Holy shit, oni udělali český ten. Zní to skvěle. Jdi na creativesociety.com a stiskni tlačítko připojit se. A řekni to svým přátelům. Když se jsem udělal, nic se nestalo. Jako... Dozví, můžeme to zrealizovat. To jsem udělal, no. A co se jako... Oh! Mně se totiž neotevřel formulář. Aha. Já to udělal špatně. Protože jsem jim neřekl, že chci být maximální engager totiž. Počkat, já chci být maximálně propojený. Poraďte mi prosím, jak si mohu vydělat $1000 denně a pak dnešní den a pak $1000 každý další den. Já musím naznačit tohle. Aha, mě se to neodvořilo předtím vůbec. Jo, aha, takže jednička neudělá nic, ale ve chvíli, kdy už víte, že budete oficiálně podporovat platformu, tak dáte e-mail, zemi, chcete dostávat novinky a souhlasíte, takže oni mají váš mail a mají vaše data. To je to, co chtějí. OK. Ale nicméně na prachy tady to ještě nic nevede. Ano, typický Čech, já jsem tady chtěl takhle popisovat, ale ano, je to tak. Kde jsme byli teď, sorry, já už těch oker mám možná moc otevřených. Ježiš, tady to byl cringe. No dobře, no. Dej tam prosím alespoň falešné jméno Pavel Kořinkář a spam e-mail. Já nemám přímo jako vytvořený spam e-mail. Tady se dá přispět na tvořivou společnost. A kde jsi to našel, by the way? Mají to na webu? Na tom webu to musí být někde, ne? Chat, co tam bylo? Investujte. Ne, to je kontaktujte info. A jo, to je to, co můžu udělat. Už takhle blbě rozdělený teďka, protože jsem to zoomnul. A jo, to je ten problém. Se podíváme na partnery. Bude to nějaký větší, širitelnější výstup. Illuminator je pravděpodobně ano, čau mimochodem. Určitě dáme tady ten záznam na záznamový kanál, ale to je spíš takový jako, abyste si to mohli projít s náma. Tak, Alien Soul 28 na TikToku, jo? $216,000 sledujících. Ne. Ne. Oh my fucking god. OK, dobře. Super. Moldavsko, Smooth Global Media, pak hromada dalších televizí, které jsou v jiných státech, přirozeně to dává smysl. Jazyková škola abeceda. Tvořivá škola. Počkej, oni mají... Co to je?
Tak to si tady necháme, protože to není hezký. Co pak tu máme dál? Tyba, to je sponzorů. Alatra samozřejmě. Cítím se tu dobré, to je valačo slovenského, hej. Renata Poláková, dobrý, je to už je. Pro vaše bratři, a ty to jedou na homepage, ten tvořivou společnost, hm. Cool. Sky for you, Chili's Bike, to jsou krásná loga často. Tohle nejsou ty, komunisti. Bohemia Safe, zabezpečení majetku. Mhm. Člen skupiny Dump Holding, stavební firma, obchodní. RD stavby, ok, takže celý firmy vyloženě jsou partneři, který to dávají na svoje weby, rozumím tomu dobře, že tady ty firmy... No ne, ne, přece by... Vážně to dávají, oni dávají samostatné kategorie na svoje weby. Ok. Ok. Art 69. Mají, vole, mezi nátěrama tvořivou společnost. Mají. Ředidlo, olej a vosk, tvořivou společnost. Ty vole. Klinika zdraví, ok, není tady úplně málo českých, jen zdravě. Kolik firem a organizací, božské oříšky? Tady dáváme dohromady, tady máme jako takový seznam, jo? Bychom věděli, jako kdo to podporuje a koho jako... Komu se tak ozovat. Tyba, ty se s ním taky nesedou moc. Jo, už oni to mají na hlavním tom. Jo, a je to taky vůbec nejsektářský, ale důležitý, no. Kulťácký, pardon. Zprávy Brno? Zprávy Brno? Je, motorkáry máme na Patreonu. Děkujeme motorkáři, že se přidal na Patreonu, nezávisle na tom, jestli tady je nebo není. Moje bývalá oblíbená pizzerka, fakt. Tak Zprávy Brno mají dokonce taky tady tvořivou společnost. A co bylo Citro? Já to nevidím. Jsou možná přelý, protože některý ty názvy nejsou evidentně český. Jako, nebo na první dobrou. Dečko není Deichmann, co? Nemyslím si, ten má... Dag Media Network. Ne, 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 to byl nějaký Dagestán asi. Košice, hele. Kniha pro vás lásky, nějaký knihkupectví, Hope TV. Romská televize? No tak come on. Come on. Jo, povolím klidně, jenom mě nechte bejt, tyjo. Tak. Jo, ok. Akorát ty tady nemají... To nemají tady nahoře. Regionální televize Košice, v Košicích to jede, tyjo, Královské Feng Shui. Pes Hotel CZ. Dimenzie, časopis story nelže po povrchu. Soustružení dřeva, podporujeme vaši budoucnost. Tyva, docela dobrý zastoupení tam máme. Epoha. Jo, skoro. To je v příběhu. Každá firma má svůj příběh. Tyhle to vypadá, že dělá nějaké řešení. Oh. Pro informační partnery projektu tvořivá společnost sleva 15%. Jistali členy kameníků, má to svoje výhody. Tak. Ale! Co to vidí oko mé? No jak dává to smysl, no?
Dává to smysl, co? A když jsme viděli včerašní rozhovor, že na tady to téma, tak dává smysl, aby to bylo, aby to měli i oni, no. Prolink mají vyloženě, je to nějaký prolink, nebo? Je to se otevře, OK. Dobrý, no, tak jo. Jen zdravě má i Facebook stránky a první věc, co znám je vidět, je sdělení Ivana Davida z SPD. Dobře. Možná by stálo za to napsat těm společnostem, zda jsou si toho všechny vůbec vědomi. Hele, Uvo, já si mám pocit, že pokud to má jako součást svýho webu, takhle dominantně, tak bych se nedivil, kdyby si toho vědomi byli, ale zkusit to může, no. Božské oříšky, z nějaký důvod mi to spadlo, poslal mi teda. Tak jo, no. Tak to jsou jejich partneři. Kontakty tady mají takovýhle. Ale upřímně, řekněte mi, kde tady na první dobrou mají jakýkoliv finanční podpoření, to tady na první dobrou nemají. Na Medium o tom někdo napsal, jo, super. Předpokládám, že to bude všechno kvalitní. Nebude to žádná kritika asi, že jo? Že tady není ten článek na Seznam zprávách, ty jo. Mně přijde úplná škoda. Oni měli volet TEDx, to je vidět, že na TEDx se může dostat kdokoliv, ty jo. Což jako víme už dlouho, jenom jako. NASA News Today? What now? To asi nebude oficiální NASA stránka. NASAainnews.com, jo. Jasně. Dobře. Seznam tam nebude, hele. To ti řeknu rovnou. Je to velmi nepravděpodobné. Ale proč to říkám? To se dozvíme až časem. Patrik je tajemnej teďkon. Články, videa, novinky, klima. Vědecká komunita. Připojíme se k vědecké komunitě. Já jsem vědec. Není fér. Počkej, proč to dává sem? Názory speciál... What a surprise! Samozřejmě, že tam je Staněk, ty vole. Koukali jste, kolik lidí z toho umřelo v chatu, ale iluminátory ztráty byly veliké, no. Když tak je to furt ještě tady na Twitchi v záznamu. Takže Petr Staněk jede taky na Creative Society už, jo? Rozumím tomu dobře. Třetí část dokonce? 82 tisíc hlídnutí. Ty vole, kdyby si šel zvučit, vole, zúrčení potoka nebo něco. Elon Musk se rozkřikuje o tom, jak poletíme na Mars. Ale všechny výzkumy ukázaly jednu zajímavou věc. Jestliže jste v bezvahovém stavu déle než půl roku, 6 měsíců, nastávají nezvratné změny ve vašem organismu a netýkají se pouze svalů, ale týkají se architektury toho, co nejvíc šokuje většinu neurologů a nazývá se neuroplastická mapa. Co vám to říká? Ty vole, to je takový fucking smug idiot tady to, ty vole. Jak on použije pár termínů, něčeho, co je tak jako obecně běžně známý. A jako, Mars říkal, že tam chce letět, Mars říkal, že tam chce letět, ale ve skutečnosti máme výzkum, že nízká gravitace je problém, ha? Jo no, máme no. Ano, Musk plánuje dost dementně, co, what's the point? Neuroplastická mapa je nejvýznamnější objev neurologie v Bostonu a Montrealu v posledních 15 letech. Znamená ne jednotlivá centra zraku, paměti, řeči a podobně, ale propojení jednotlivých částí vašich neurálních synapsí tak, že jsou neustále přeprogramovávány. Neurální mapa je jiná při vašem zrození, v dětském věku, v dospělosti, v stáří a podobně. A dokonce ta neuroplastická mapa umožňuje, a teď promiňte za výraz, abych vám odebral třetinu vaší mozgové kůry a neprojeví se to na vašich
To ale není supernový objev. Protože přeprogramujete neuroplastickou mapu. Takže, a zem na Parkinson je právě proto, že zastavíte proces přeprogramování právě tím plakem, který se objevuje v neurální systému. A z toho titulu vyplavuje jedno zásadní poznání. Jestliže pochopíte, jak fungují informace ve vašem organismu, pochopíte, jak zložitě se vytváří svět kolem nás, a pochopíte taky poslední věc, člověk je nejdokonalejší a nejsložitější výtvor přírody. Dostal do vínku obrovské množství darů. Od čistě materiálních, umíte si představit, jaká je regenerativní síla vašeho organismu, až po to, co se nazývá vědomí, jako kombinace kvantové materiálně nemateriální sféry. A možná ty mimozemšťané, já nevím, možná jsme pro ně zajímaví právě tím, že máme dokonce danosti, které oni nemají a vědí, že jestliže rozvinou je u nás, posunou se i oni sami. OK, that's about it. Já si myslím, že to je ten moment, kdy to můžeme s čistým svědomím ukončit, protože je zcela evidentní, co bude následovat. Takže ten taky dělal rozhovory. Co dobrý dosahy? Jak to mají s těma dosahama tady vůbec? Ta Peková hodně letěla. Wow, oni mají nový. Vědci, klima, globální podvod. Klimatický alarmista proti klimatickému realistovi, kdo je hlupák. Druhá část. Peková už má skoro 100 000, dobře to jede. Bezplatná energie samozřejmě, jasně. Tady mají toho Volného, ten naštěstí ještě furt nejede nikam. To je ten vizuál ruský televize, tyhle 1.0, tyjo. Ježišmarja, on má tady vlastní pořád? Ne. To nemůžu, to teď nemůžu. Nemá přece. Jaká chceme média? Ptáte lidí, to je skvělý, to je super. To chvála žurnalistika samozřejmě. Uvědomujete si, že jsme v prdeli? Jo. A tady máme 82 000 staněk. Samozřejmě, že Lukavec. Samozřejmě, že tam bude Lukavec. To dává perfektní smysl. Počkat. To je Achmaraj Batalová, je dobrý. Tady máme staňka 20 000. A první díl je předtím. Najděte rozdíly. Samozřejmě, že tady Greta s hnusným výrazem, protože jinak by to přece nefungovalo. Ježišmarja, tady to mi někdo sdílel. Že to použili, to věda nesmí vytěsňovat přírodu, to mi někdo sdílel na Discordu, tady to, když to vyšlo. A první stanek má taky 26, takže poslední letí, to je dobrý, no. Pak tady mají demonstraci samozřejmě, znova staníka, dobrý. OK. Reich? Takže oni už se najdou několik měsíců, ta naše antisystémová scéna. Majerová samozřejmě, jasně. Plaška tady mají krásně, Formánka samozřejmě, že tady mají, jasně, Rádovou, Volného samozřejmě. A Cvirtek Hamplovou a S. Láďou Rábelem tady mají rozhovor. No ale lidi, teďkon je to 100% jistý. Víte, co je teďkon 100% jistý? To, co jsem říkal včera na tom streamu, že ty keci o tom obligátním míru, o takový ty prázdní keci o míru, který se rozjížděli poslední měsíce, oni mají odsaď. Oni, co šířili ty bullshity o tom, že mír, lásku, s celé stejnýma politickýma implikacema směrem na východ, mají z té tvořivý společnosti. Prostě oni hltají ten samý typ obsahu a vytvořili si už x měsíců zpátky vlastní echo chamber. A ta Creative Society to aktivně podporuje. Já jsem si myslel, že v tom hraje nějakou jako, že to sice vychází, jo, jako samozřejmě z bullshitu, z dezinformačních zdrojů a tak dále. Ale to je zcela evidentně, ono to má, ta core idea vychází z té tvořivé společnosti. Protože ta tvořivá společnost má ten mír na tom prvním místě a používá ho za každým druhým slovem, pokud zrovna neřve teda o válce s klimatem teda. Teda řve častěji než o míru teda. A to je evidentně zcela jejich hlavní retorika. No pak je ale otázka. Milí diváci, hostem dnešního interview je pan Ladislav Vrabel. David Bale, účastník mezinárodního projektu Tvořivá společnost. Davide. Dobrý den, pane Vrabele. Dobrý den, děkuji za pozvání.
Pane Vrabile, jste oficiální svolavatel a organizátor demonstrace Česká republika na prvním místě. Co vás přimělo tuto iniciativu uskutečnit? Přesně tak, budeme podporovat ty lidi, kteří nějakým způsobem operují proti tomu současnému systému, který nedělá věci, které se nám líbí. No. To je by the book, no. Okay. Tak úplně zjednodušeně je pravděpodobně ta situace, jaká je, v jaké jsme. A mám takový pocit, že je potřeba něco dělat a tohle je jediná asi reálná šance. Do jaký míry je v tom pobědě, když se budeme jeho EZO? Na oficiálním webu máte psáno, nadešel nejvyšší čas se spojit a společně bojovat o budoucnost naší země. Co to znamená, že se mají lidé s různými názory spojit? Je tady spousta lidí, kteří si myslí, že naše vláda je něco, co to jsou lidi, kteří mají moc. Ale pravda je taková, že to tak není. Naše vláda jsou lidé, které my jsme si zvolili k tomu, aby pro nás vykonávali nějaké veřejné funkce. Ale tu moc máme my lidi, protože my všichni tady lidi v České republice jsme v podstatě vlastníky té země. My jsme obyvatelé a máme veškerou moc. My jsme zdrojem veškeré té moci podle ústavy. A abychom změnili to, co se děje v naší zemi. Hej, tu vymazal už ty dvořové společnosti. Máme dvě možnosti. Buď to jít tou formou parlamentní demokracie, čekat 3 roky na volby, abychom změnili vládu. A to prostě nemůžeme v dané situaci, kdy jsme na pokraji války a hospodářského kolapsu. Takže další možností, kterou máme, je demonstrovat to, co si přeje společnost, vlastně formou toho veřejného protestu. A tak proto oni mají tak malý čísla. Aby ten veřejný protože protest, YouTube jim bloknul kanál. Vážně, tak potřebujeme, aby ten protest byl masivní, aby byl velký. To znamená, proto vlastně by se měli lidé spojit, všichni lidé spojit, kteří nesouhlasí s tím, že Česká republika je na pokraji války a na pokraji hospodářského kolapsu. A to je vlastně smyslem toho spojení se. Spojit se proto. OK, proto mají tak malý čísla. A spojit se znamená také, že by lidé měli. Podle mě dobrý nápad pošlat i EZO proti sobě, třeba Duška pošla proti společnosti, bude klid. Není tvořená společnost napojená na Alatru? Ano. Ne, ona zní, ale Eli, ahoj, ona zní, vyloženě vychází. Oni to xkrát říkají, že tvořivá společnost vychází a odštěpila se od Alatry, ale de facto je to to samý. Já nevím, jestli to mají ještě na webu, oni to na webu už možná neuvádějí, ale vyloženě byla to Alatra a nedávno se to odštěpilo do samostatného prvku, ale vyloženě to vzniklo v rámci Alatry. Takže je to v podstatě to též. To mi moc zavání tím, že česká dezinfocena je vlastně organizovaná a řízená a nejen chaos lidí, co si něco převzali z propagandy a ta představám děsí. No Michale, to je to, o čem se tady právě dlouhodobě mluví, když se mluví o těch dezinformacích jako o organizovaném systému bullshitu versus o prostě různých dalších hovadinách, jako když někdo, já nevím, napíše blbost a jenom protože si poskládal nějaký konspirační teorie nezávisle na tom, na nějakým jako konkrétním zdroji dezinformačním vyložení. Takže v podstatě ano, mohli byste říci, že tady to samozřejmě teď je to těžký na první dobrou prokázat, ale je to zcela evidentní. Že ty jejich informační zdroje a ideologie a retorika vycházejí prostě z Ruska. Dobrá by byla otázka na to vědět, jak moc aktivně kdo distribuje ty informace lidem, který je pak šířej dál. Kdo jsou jejich rešeršéři v úvozovkách. By si zájem posílal negativní vlky, to bylo úžasný, no teda, nevím úplně. Putin prohlásil při výročí bitvy u Stalingradu, opět nám hrozí německé tanky. Ale já si myslím, že i prchl má hranice, hele. Na rozdíl od Ruska. No nic. Tak. Že. Tady na to se koukat fakt nemusí, mě zajímalo ten obsah, ale je to, já jsem si fakt nevšiml, protože já jsem se snažil, jako když jsem dělal fakta, jsem se snažil tady to ignorovat, jo. I přesto, že jsem dostával hromadu prostě reakcí na tady to, takže já jsem neměl přehled v posledních měsících, co oni vyprodukovali a v tu chvíli jsem prostě nevěděl, že teda jedou vyloženě a totální restart, ideální svět. To je zajímavý, že Creator se tím vadí, ale totální restart ne, to je taky zajímavý. Sebezničení planety, samozřejmě tady jedou vlastně ty samé věci, no. CO2 IQ test. Tady mají klasický cyklus, jasně. Hruzostačené výpovědi lidí v Ukrajině, proč mám takový tušení? Že to nebude po invazi Ruska. Proč mám takový tušení? Přestaneme plnit příkazy psychopatů a zastavme všechny konflikty a vojny.
Ty vole, jestli tam dáváte záběry z válečného konfliktu, tak se nedivte, že vám YouTube maže videa, tyjo. Jako... A, počkat. Buča, vážně? Oni jedou... Oni jedou proti Rusku. Zdravím všetkých. Volám sa Konstantín. Mám 38 rokov. Som obyvateľom mesta Buča. A tady to... Jo, oni se divějí, že mají ty vole ban na YouTube. Já jsem demonetizovaný ve chvíli, kdy tam dám tvé fotku, která je klidně mázlá, jo. Prežil jsem s rodinou 2 týdny pod okupáciou. A celé tyto 2 týdny byly nepretržitou nočnou morou. Kde každou sekundu žiješ pod neustálým ostrelovaním, prestrelkami a výbuchmi. Mě tady totiž zajímá. No tady není nikde specificky řečeno totiž, kdo dělal ten masakr. Když začneš rozprávat s lidmi, povedať, nie, což je zvláštní. Vojska už přišli. Jenom zajímá, nemůžeš co... Nemůžeš zabíjají, čo robiť. Rodina, manželka, dieťa, matka. Hneď prvé je, koľko máte potravin. Vody je velmi málo. Budeš mi pát na Twitchi, bacha, jo, pravda, no. To můžeš sledovat tím, že budeš koukat, na určité sprnarty ukazují, například existuje krásná korelace mezi tím, kde začne kolovat něco ve VA skupinách, Telegramu, Facebook skupinách a videí od map. Lze tady usoudit, že například mapy je jeden z primárních zdrojů, kde dochází k tomu transferu z Ruska. A jak ho vyložím, myslíš přímo jako obecně do dezinf, český dezinfo scény, anebo třeba k té kreativní společnosti? Já jako myslel tu tvořivou společnost vložně. Ale jasný, ano, obecně máš pravdu samozřejmě. Že tam je možný sledovat tu časovou posloupnost. Já jsem vyloženě myslel, jestli tam je existuje nějaká... Jestli by bylo zajímavý zjistit, jestli to je aktivní posun informací jejich směrem, anebo jestli jejich rešeršeři chodí na ty samý kanály, aniž by... a jsou užiteční idioti. Víš co, jestli je to pátý kolonismus nebo užitečný idiotismus u lidí z té Creative Society. A. Vlastnú spoločnosť, to je vyloženie, v ktorej budeme využívať svoje vedomosti, skúsenosti. Ja myslím, že to je skúsenosť nejakého človeka. Taká to by mala byť naša spoločnosť. Ah. Super. Krásny obsah. Moc hezký. Oh. To vôbec nie je lehce apokalyptický kanál tady to. Podle mě to mohlo být ten na Zelenského. Ano, koupejte, dá se to vyložit různě, no. No, říkám, když chcete, tak to vyložíte různě. Hele, dobrý, no. Kolik je? 7, já jsem chtěl zhruba 7 končit. Co víc tady o tom můžeme zjistit, teda, mám pocit, že jsme docela projeli to hlavní gro. Mají tady obrovský množství materiálu před skrze ty konference, jak jsme se koukali, jak říkám, jo, to je problematický z toho vytáhnout něco vyloženě detailního, jako konkrétního. Je to prostě furt dokola omílaný to samý. Stalo by za to podívat se, kde je Igor Michalovič Danilov. Rozhodně. Vypadá to, že novinky nemají srovnaný podle, anebo tady mají chybu. A nebo je to pinutý tady ten rozhovor? Vypadá, že je pinutý, protože tady mají z prosince 22 nejnovější věc, což měli všude. Takže... ty vole. A vidíte Alatra TV, no, oni to mají propojený ještě doteď. Igor Michalovič, tam. Danilov, ok. Linkir o něm má článek. Jo, on to má na 2 3. Já jsem četl 1 a 3, tady to jsem nečet zrovna. A mají tady reflexe Alatra ideologie tvořivé společnosti. To je samostatný nebo to je trojka? Jsem linkoval dneska i pod zvědátory tady ty články. Eva Hronová je koordinátorka hnutí, jo?
OK. Jo, oni tady v podstatě nějakou ještě alotrou jako takovou. Dobrý večer, Malfixy. Hnutí Alatra vzniklo na Ukrajině, rádo se chlubí širokým mezinárodním ohlasem. V podstatě ono u té Alatry to je tak, že ten zakladatel toho hnutí musel zdrhnout po invazi z Ukrajiny, protože po něm šly ukrajinský tajné služby za protiukrajinské aktivity. Jednoduše řečeno. Tady máme hodně detailní rozbor rozhovorů. Docela koncentrovaný mazec, ne? Dobře. Great Reset citujou, jo, přirozeně. Tyvá, dobrý. To je hodně detailní rozbor. Kdo to psal? Co jsem komentářů? Od redakce, takže ten je tady autor. Škoda, že ten je podepsaný. Co se týká kontextu vzniku hnutí, tam bychom našli zejména v teosofické společnosti, které šířila myšlenky Jany Patrovny Blavatské. Nice. No to jsem narazil ještě. Ačkoliv se hnutí Alatra vůči některým jiným závěrům částečně vymezuje, tak v jistých parametrech nauky nalezneme spojitosti. Make sense, no. To si budou muset zapojit do naší brutální konspirační nástěnky, protože Blavatská tam hraje poměrně významné místo. Jasně, klasika. Zapomenutý hlasy a tak dál, tradice, světlo versus temnota, jasně, to je podobný jako... jako to. Čím mají tady toho... Teda faktický vůdce hnutí, to dává smysl podle toho, jak je zobrazovaný. A on napsal knížky, jo? Dobře. Creative Society samozřejmě právě dnes, to dává smysl, YouTube Alatra, Alatra Books. Osteochondróza pro profesionálního pacienta? What now? To je ten samý člověk? Ne, my se tím chlubí, to je Dinky nábožen, to je vlastně jakoby článek o nich, ne jejich článek. To je kritický článek, tady na tom webu jsou jakoby náboženské infoservice spíše o těch tématech, ne že by jako je vzýval nebo tak něco. Teď mají nějakou premiéru na jejich kanále? Fakt. Ahoj, Soni. Ahoj, Soni. Mají, no. Mají premiéru. Rozhodni se, v sásce je tvůj život. Monitoring kataklizmat. V letošním roce se již více než 2 miliardy lidí na naší planetě potýkají s nedostatkem vody. Mě se nebaví sledovat. Aljaška, USA, zažívají v roce 2022 největší období lesních požárů. To je zase výčet těch, zase výčet reálných katastrof, který oni budou interpretovat, že za to může vesmír. Což mimochodem tomu jsme se pořád ještě detailně nedoklikali, protože oni v tom jejich videu, kde se to snažili vysvětlit, pak to ustřihli, kde chtěli říct, na čem to je vlastně založený, a to tady vlastně nemají. Oni tady nemají nějak jednoduše přehledně vysvětlený, co teda způsobuje tu klimatickou změnu, když ne člověk, když to je teda ten nepřítel, to klima, a my jsme ty kolaboranti, co o tom mluví o antropocentrickém vlivu na globální oteplování. Kde mají článek o tom, jak to funguje? Samostatný. Jukni do chatu? Či já jsem to zavřel, nebo jsem to... Shit, sorry. To asi zavřel, ne? My bad. Tam nikdo nebyl, ne? V tom chatu, nebo jo? A v některých zemích v průměru 9 hektarů ročně. Avšak na konci září letošního roku už oheň zničil téměř 1500 hektarů. 15 lidí, ty premiéry nemají žádný dosah. Oni reuploadují na ten kanál, že jo? Oni reuploadují na kanál pravděpodobně, jakož to bylo máznutý. Za cyklické události přece může cykličnost, ne asi, no.
Takže stále by za to ještě pak najít. Teď už asi ne, teď si dám lidi asi trošku pauzu, protože jsem toho docela plnej, ale... Stálo by za to najít ty jejich přesný argumenty. Já si je teda pamatuju minimálně ohledně toho, jak schazují totální ledovců čistě na jádro a magma. Ale zajímá mě někde shrnutí toho, jak se tomu nadává, těch kosmických vlivů na klimatickou změnu. A to by někde stálo za to jako najít, že oni tady mají furt bullshit, člověk nade všechno, člověk, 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 a pak to jako jemně nasypou to klima v podstatě. A nebo to klima jedou čistě přes ty katastrofy. Já to jsem nechtěl. Takže... Mapa katastrofy nám k čemu, jako? Samostatná mapa katastrof, která pak podporuje jejich retoriku, no. Tady úplně nutně nemají. Já jsem měl pozdravit, jo. Vyžvěkni se konkrétně, by mohlo být nějaký základní heslo. Ano, ano, souhlasím. Prošel jsem podporovatele tvořivé společnosti z webarchivu a zjišťoval jsem, kdo byl jejich podporovatel před válkou a pak přestal. Našel jsem dvě české společnosti, možná by mělo smysl se jich na spolupráci s tvořivou společností zeptat, co z toho měli. Jsou to Damus a VV Stavební? Aha. Zajímavý, Darsle. Ale ty tam měli ještě uvedený, ne? Ty tam měli ještě uvedený v tom tom. Oni je mají ještě uvedený v tom seznamu. Wait, what? Frekvenční terapie? To jsem si nevšiml, že to je frekvenční terapie, tady ta. Je, to je ten? To je biorezonance. No. Tak to je ono. Co to je za titul? Suck home. Ježiš, ona je homeopatka? Time Weaver, ano. Je. Yeah. No jo. Yep. Sweet. Je to ono, ne? Je Time Weaver, to si pamatuju, nebo se... Doufám, že se to nepletu teďkon. Taková ta bullshit diagnostika. Kruh se uzavírá, no samozřejmě. Frekvenční měření, detoxikace, jo. Nice. Duševní rovnováha, zaká bioenergetická harmonie, zlatý cyklus. Hardware, healy přístroj, to je on. Jo, to je on čo, ty vole. Ježiši, ty vole, tady to by chybělo, lidi. Základní přístroj Healy. Základem všeho v Healy je chytrá malá krabička. Kromě mnoha součástek uvnitř také obsahuje kvantový krystal. Její základní funkcí je vysílání mikroproudů, frekvencí a díky krystalu propojení se všude přítomným informačním polem. Zní to fantasticky, ale tento malý zázrak dokáže nejenom vysílat, co má, ale rovněž přijímat informace při skenování těla nebo prostředí. To je takový bullshit. Co se tyto informace dokáže vyhodnotit, navrhnout optimální řešení a poté řešení poslat do prostředí? Ne, nedokáže. Sorry. Healy coil, jo? Takže oni jedou Tesla coil přes vlastní... Ježiš, to je bullshit. Ano, to jediné, co bude fungovat, je, že to má zase elektroniku, která něco dělá, pípá, případně ukazuje display, to je klasika. Mají na to programy stejně jako ten, stejně jako Bicom. Ceny, to mě zajímá. Slevové akce. Show me. Tři edice Healy, Resonance, Resonance Plus a Healy Professional. Epická energie, no když je epická, kolik to stojí? Epická energie. Mám zájem, kolik? Zdá se mi to, nebo nepíšou cenu, dělají si srandu? Oni vyloženě vám neřeknou cenu? To snad ne. To je blbost. Někde musí mít ceny. A maj. Healy lékařské. Co je QV? Že to není nějaký kvantový volt, vole. 500 euro? Počkej, 7 programů je, co, to není terapie, ne? Co to je?
To jsou varianty přístroje. Ty krávo, ten business model je dokonalý. Vy tam dáte programy, které nic nedělají a vyděláte na tom 500 euro. To je prostě geniální. Akorát ty i nejhorší na tom je, že stejně jako o biorezonance jsme se dozvěděli, ty idioti tomu sami věřej. Jsou vyloženě orkové z Warhammeru tady to. Vyloženě tomu často sami věřej. To znamená, že oni ani nejsou greedy, oni jsou prostě idioti, to je celý. A když si dokoupíte Healy Resonance Plus, tak vás to stojí jenom 2,5 tisíce euro, to jo. Hustý. Hustý normálně. Všechny edice Healy na jednom zařízení. 229 programů, 6 modulů. Ale jsou tam čakry, fitness, lokální stimulace. Síla třech, ježišmarja. Analyze aura, biorganetická harmonie, to ježišmarja. 4000 euro. Oh. No nic, to známe. Takže vlastně dobrý. Hele přátelé, to je jenom tak, jako kdo se na to navazuje, to je v pohodě. To už nemá vlastně s tvořivou společností skoro nic společného, že jo. Ano, epická energie, na to stačí kofein, takže v podstatě stačí alchemister, to je celý. Tím to uzavřem. Fakt o biorezonanci jsou už konečně, ale ještě plánu další videa. Jednoho krásného dne King Brobe bude třetí díl. Jednou. A bude sloučený s třetím dílem o očkování. One day. Jo, koupejte taky si, myslím, že to má docela našlápnuto, no. Uvidíme, protože jako nabrali si docela dost lidí na konci minulého roku a na začátku tohohle roku z antisystém komunity. Uvidíme, jak se to rozšíří, no. Trochu já si zpomalil ten YouTube, ale předpokládám, že Telegram, Facebook a další sítě pojedou. Nedivil by se, kdyby měli řadu řetězáků, ale když se dáme schválně řetězové maily tvořivá společnost. No, takže by o to měl něco hoax.cz nebo elfové, asi se zeptám. To nevypadá úplně. Hele. Parlamentní zprávy CZ z prosince. Věci se distancují od globalizačního projektu. Tvořivá společnost. No, on je globální, ne globalizační úplně nutně. Když vlastně je globalizační brutálně, on je ultimátně globalizační. Citujou tady ty Seznam zprávy a citujou toho, jo, toho religionistu. Vidíte, vznikla jako průvodně vůbec. Ale která je známá prosazováním pseudovědy a divokých konspiračních teorií. Počkat, protože Tomáš Martínek z parlamentních zpráv to tady popisuje docela. To linknu tady. Mají tady nějaký zdroje. Vypadá to, že na nějaký debunk z BBC. To bude docela hodně citací. V roce 2017 varovala ukrajinská pravoslavná církev kyjevského patriarchátu před destruktivními aktivitami Alatra a označila ji za okultní paranáboženskou organizaci. V Rusku to považovali za psychokult. Alatra nereagovala na BBC, takže tam mají nějaký článek z BBC, nice. Většina komentáře je českým překladem článku BBC, takže tady je originál. A to už je z dubna 22 teda. Mají dokonce pozvánky, kdy zvali ty vědce. Je, on je chiropraktik, ten Idover Danilov, jo? Aha. To vysvětluje mnoho věcí, ale zajímavý, to si vám přečtu teda. Takže když tak tady je i ten původní článek. Tady co si z promosprávy, v klimatické části konference zazněla klíčová informace o stavu planety v roce 98, došlo k posunu jejího jádra, což způsobilo zrychlení rotace Země. To je skvělý, no. No přátelé, tak jo, no, tak já si myslím, že jako základní intro do tvořivé společnosti tady to mohlo stačit. Já se budu snažit. Hele, Iluminátore, máš, seš tady za A ještě a máš na ně nějaký matroš, tím myslím, už si zpracovával něco, protože já všechno, co jsem zatím dělal, nebylo nějak centralizovaný, kromě toho dnešního zvědatelského videa.
Já jsem jako viděl dost věcí od nich už předtím, ale nikdy jsem z toho nedělal výstup a mám v plánu nějaký výstup asi. Si myslím, že je to potřeba nějak jako udělat. Bychom se nějak dali možná dokupy a vymysleli něco? Možná stalo za to, protože tady to je jako solidní bullshit. Tyhle zrovna teď strhne Martin Rota, jo. Prostě další, my tady máme málo dezinformátorů a přijde sem člověk, který prostě tady zase bude propagovat ty svoje nenormalistický keci, že jo, samozřejmě klasický. A určitě nám bude tvrdit. Martine, prosím tě, řekněme, jsi kolaborant? Já tě rovnou označím jako kolaboranta, jo, protože ty určitě si myslíš, že člověk má podíl na změně klimatu. My jsme se dnes dozvěděli při analýze tvořivé společnosti, že klima je největší nepřítel lidstva, respektive oni mu říkají klimat. A že kdokoliv, kdo tvrdí něco jiného než oni, a sice, že se to děje přirozeným vesmírným pochodem, to, co vidíme kolem sebe, tak je kolaborant. A je kolaborant se systémem, který chce tady udržet ten současný systém. Takže gratuluji ti, jsi kolaborant, pokud si to myslíš. A vy všichni jste kolaboranti, kdo si tady to myslíte. V tu chvíli samozřejmě, pokud si nemyslíte, pokud si myslíte, že se nepodílí člověk na globální změně klimatu, pak nejste kolaboranti a jste na správné straně světla. Ale zároveň stejně musíte bojovat proti klimatu, protože to je nepřítel. To bude trošku problematický pochopit pro řadu lidí. Ty chceš být archont, to je další level, to musíš více do té Alatra v části jejich. Ta tvořivá společnost se snaží tvářit vědecky, což je samozřejmě totální bullshit. Ale ta Alatra je ještě víc do toho EZO konfliktu v podstatě, takže do Alatry už můžem, tam už můžeš ty archonty, no ale možná jde někdy nějaký dotazník, jestli chceš na archonty. Další by asi stalo, ještě jsme jako neprozkoumali, oni mají někde nějaký linky na PayPal, ale jediný co, tak už víme, že mají sponzory a že z těch lidí dostávají prachy, ale na té webovce to není na první dobrou viditelný. Ani přes připojit se ActNow a tak dále, takže to je jediný co ještě by stalo za to dohledat. A lidi, kdybyste se o to, když tak dneska na Zvědátorech nám vyšlo video o tom, takže když tedy stručně shrnuje, jako začalo to jako anastazianismus, ale trochu jsme tam zmínili i Alatru a tvořivou společnost, tam dostanete nějaký info, jsou tam zdroje v popisku, a když tak záznam tady toho streamu, já ho hodím, tuším i na YouTube asi, na záznamový kanál. Snad zítra už, takže aby když tak jako tam bylo aspoň tady to dlouhý info a měli bychom z toho udělat nějaký krátký výstupy, protože je to fakt shit, hele. Kdybyste lidi náhodou narazili, pokud tady ještě chvilku vydržíte na tvořivou společnost nebo Alatru, tak bacha na to, protože je dost možný, že narazíte na její spojení s řadou různých lidí z dezinfo prostoru, protože jo, komentáře mám ukázat, jo, počkej. Byly tam nějaký, co nás posílali do Prkvančic, co? Hele, žijeme, vidíte, to mají teď, už mají skoro 100 000 na Soně Pekový. Že žijeme v hologramu. To je teďko jejich nový videíčko, ale jsme se koukali včera. Velmi šťavnaté. Já totiž nechci před to, víte co? Přepneme na zvědátory. A podíváme se přímo do... Ale proč je blbost? Podíváme se do komentářů tady? Ne, to je blbost. Já to víš, že jo, kamaráde. To víš, že jsi mu to říkal. Takže komentáře. Tak. A nevadí, takhle klidně. Co nám tady říkají? Alatra je skvělá kniha na YouTube jako audiokniha, jo, to je pozitivní. Rusové radě nazývají všechno ruské slovenským, jasně. Pročítala jsem a jsem velmi vděčná a velmi děkujem za knihu Alatra, za informace, za znalosti v něj obsáhnuté. Kniha Alatra je v současnosti nejlepší kniha, přesvědčte se sami. OK, ale no. Huge flex, but OK. Nemusíš platit za bydlení. Co je třeba spravit, aby byla tvořivá společnost? Jo, to je někdo z tvořivý společnosti, rozumím tomu. Dobře. Tak jo. To je někdo z naší strany v uvozovkách. Oni to už nebudou úplně nahoře, že jo? Paid actor. Okultismus a fašismus dostal mi ze stejného kořené, ano. Já jsem četl nějaký komentář dneska, ale už jsem tam pár hodin nebyl. Kniha Alatra obsahuje velmi důležité a nenejvíc aktuální informace pro každého, kdo je teraz dočasné v téhle na planete. Teda aj pre týchto dvoj mladých pánov, čo sú tak usilovne dezinformujú a miešajú Anastáziu a Alatru dokopy. Doporučujem hlbšie proštudovať a potom sa vyjadrovať. 5 lajků, to je... Martine, mám pocit, že sme penetrovali aspoň trošku. Cítím lehkou penetraci mimo naší cílovou skupinu.
A tak toto vypadá, keď někdo stráví hodinu researchom a potom se snaží znět mudrom. Mám pocit, že jsme penetrovali i teda víc na Slovensko. DPC chalani, veci uvedomte, že máte zodpovědnost za to, co hovoríte, tak se připravujte poctivěše a nie tak toto odfláknout. A Rame, ty jsi taky kus debila, viď? Ale nic proti, samozřejmě 4 lajky, protože asi kamarádi. Tak tady má nějakýho GoPayta, neznáte někdo GoPayta? Co, nějaký GoPayt tady, ty? Anastasia, Anastasia, no, se různě nemají společného, což nebyla ta pointa. Chlapci by zapomněli říct o, jo, zločinné slovenštěna, pardon, o 8 osnovách tvořivé společnosti, nebo jaký jsou technologie dostupní. Když se zmíní hodnotivé společnosti, to znamená, že technologie podporujeme. Po dnešním streamu jsem si jistý, že ne. Je mi vás líto, vidím, že knihy nečetli, ale teda tvořivá společnost, myslím, že vám bude hodit, nevěříte, tady odkaz. A zpráva na jich, jeden z hrozně dlouhých. A to má jenom 2 hodiny, to má jenom 3 hodiny, tak to není moc dlouhý. No jasně. Chceli jste hejtovat tvorivou společnost a 98% času jste hejtovali úplně někoho jiného. Tomu se hovorí umeně. No protože to bylo o anastasianismu, vole. Matěj. Taky máš 5 lajků, skoro jako kdybyste se naběhli, tyjo. Hello there. Ale Jončane, čau. Ale já jsem chtěl už končit, kruci, ale tady to je dobrý. Takýmto hoaxerům treba zakázat tieto bludy. Míšatě hrušky s jablkami, jste úplně vedla. Zimně jste nečítali ani jedno z těchto, co uvádzáte. Velmi odporučám každému člověku přečítat knihy a nových. Jsou tam také informace, které byste jen marně hledali v klasické biletrii alebo vědě. A proč to je bullshit? Pánové, knihu Alatra jsem četla a nikde jsem tam nenašel nic o nějakém nomo. Prosím, můžete mi sdělit, na kterých stránkách Alatra se o něm píše, nebo jste tu knížku vůbec nečetli a jen plácáte 5. přes 9. a necháte zůstky zabitky, to se nedělá. Já jsem Ludmilo, já jsem citoval zdroje, ze kterých jsem čerpal ve zdrojích pod videem a ještě jsem to tam říkal v tom videu, takže. Samozřejmě jsem nečetl tu knihu, že to má 800 stránek a nedávno jsem na to přišel. So, nechal jsem to na religionistech tady to rozhodnutí. Nová epizoda, už nám někdo linknul. Jasně, nová epizoda, super, nevíme co to je. Tak. Podíval jsem se na video, no doufám, že diváci budou věnovat více než 30 minut rešerši na rozdíl od vás. To je před 10 minutama, ono to nabírá ty vole sílu. Uvidíte ve videu spoustu dezinformací, takový divný myšmaš, který by nevznikl, kdybyste alespoň otevřeli oficiální stránky projektu Tvořivá společnost. Mezi tím Patrik. Takže. Každopádně díky za video, divák, který zhlédne, se může podívat a i se dozvědět nějaká fakta, když se trošku podívá. Díky Jane Hubálku za tvůj příspěvek, posíláme klíčenku. Zakazují ukazovat fakta, jasně. Dobře. Knihy Maigreho nemají nic společného s knihami A nových, četla jsem je všechny i od Maigreho A nových. Plácáte 5. přes 9. a spojujete nespojitelné. Je vidět, že názor si tvoříte hlavně podle toho, co kdo na netu napsal a ne z vlastní zkušenosti. No, vidíš to, jo, Martine? Normálně se řídíme tím, co někdo napsal. A neřídíme se tím, co někdo napsal do těch knížek. To je prostě naše hlavní chyba. Máš se řídit tím, co někdo napsal, a ne tím, co někdo napsal někde. Je to evidentní? Ach jo. No tak to je hezké, tak to vypadá, že to jako někam zasáhlo, no. Někomu jsme trošku šlápli na kuříočko. A je smůla. Ale jako furt jenom 3000 sklínutí, jako já nevím teda. Já nevím lidi, jako co s tímhle, co to je jako tohle. Co to je tohle? Oni fakt chtějí, aby se lidi kupovali tu knížku, ano, chtějí no. Chtějí no. Taky máš ten pocit, že když je něco psané slovensky, tak to bývá bullshit. Hele, vzhledem tomu, že máme 30 až 40% diváků ze Slovenska. Ale občas to bývá 30%, jo. Tak samozřejmě, abych se jako správně choval k našim konzumerům, to bych měl říct, že tak to samozřejmě není. Ale jo, je to tak. Ale pokud má někdo v profilu českou vlaječku, nebo píše slovensky, je velká šance, že něco napíše. Tak jsem to chtěl říct, tak. Vy se to tak nemůžete, jenom je to ty vole. Ach jo. Můj typický problém, že čtu a poslouchám. A ne, mám jen pocit. No právě, máš mít, Martine, krucinál, názory a pocity, to je ten základ. Hele lidi, já jsem si chtěl dát upřímně, jako díky za ten raid, ale já jsem si chtěl dát pauzu, protože už tady přes 3 hodiny jedu tady ten jejich bullshit, projel jsem ty jejich webovky od shora dolů a podívali jsme se na spoustu zajímavých bullshit rozhovorů se všema možnýma zajímavýma lidma, jak si můžete všimnout, co tam mají. Takže pokud vás to zajímá, mrkněte si na jejich kanál, teď tam zase jde nějaká premiéra bullshitová. A když tak tady ten záznam toho babrání se v tom zveřejním na záznamovém kanálu snad už zítra, protože si myslím, že to je důležitý. A zkusíme vymyslet nějaký krátký výstup na tady to, protože to si zaslouží trošku pokryt. Oni mají docela začínají mít zásahy a
No me gusta. No me gusta, upřímně. Nám to nevadí, my se všichni Slováci chceme ospravedlnit za to, co píší z naší kraje. A ani to fakt není. Tam jde o to, že tam ta scéna je trošičku ještě do jistý míry, trochu by si říct, radikalizovanější v některých směrech. To je ten dezinfo bullshit. Ale v určitých směrech, jako. Než v Čechách. Nemůže to, že se víc na východ, já vím, no. To jsou tě tlaky zo východu. East wind is blowing. No hele, bude to zítra stream na Zvědátorech? Hele, já nevím, jako může bejt. Můžeme to rozebírat klidně detailnějš, ale nevím, jestli co, Martine? Jako ideální by bylo, kdybychom chtěli někoho sehnat, ale za den nevím, nějakýho religionistu, ty vole. Můžu, hele, víte co, já ještě dneska večer, nebo zítra brzo ráno, ještě dneska večer, zkusím napsat tomu religionistovi, co dělal ten rozhovor pro Seznam zprávy. A nebo rozhovor, přispíval tady, co ho citovali v tom jednom článku. Jak on se jmenoval, tyjo? Jakub Ludvík. Co bychom zkusili oslovit Jakuba Ludvíka tady? Tak by o tom mohl něco vědět totiž, že bychom měli aspoň hosta k tomu? No nevím. Hele. Priatelia. Já musím končit, protože v 8 jsem chtěl streamovat s Míšou a chci si dát ještě véču a trochu si dát voraz. To znamená, že když tak vás ještě někam takom přehodím zase, ale záznam, na záznamu je všechno, kdybyste chtěli vidět, a nevím, jestli to doporučuji, i záznam rozhovoru Sony Pekové, který měla právě pro tu tvořivou společnost, tak to je tady dole ve Twitchi. Tam to když tak ještě najdete. Nevím, říkám, nevím, jestli to můžu doporučit, ale existuje to. A já nevím, jestli tu Pekovou vydávat na ten YouTube. Mně přijde, že moje reakce byla často dost jako emocionální a tak, a nevím, jestli to tam patří úplně nutně, ale hele, můžem to zkusit, no.